Takže krásný dobrý ráno. Vítejte ve vánočním čase. Máme pro vás dneska speciální díl. Jedeme do Berlína, jedeme na televizní věž a jedeme na vánoční trh. Jede s náma Plešatý Pro, jede s náma Matěj Horňák, jede s náma Davut a k Davudovi jsem vzal ještě jeho komorníka, vesmírnýho muže. Tak se budete těšit, jaký bude díl, o čem bude. Koukejte si udělat něco dobrýho k jídlu, něco dobrýho k pití. Pojďte si sednout a náš příběh začíná. Jinak se můžete podívat, že nejsem v autě sám. Jedej se u Domča. Ahoj. A jedej se u Davidek. A je to o tom, že já nemůžu jet do Berlína na vánoční trhy jako challenge a své děti nevzít. Takže jsem stále na ráno, děti chtějí jet se mnou. A Davidku, kam ty to chceš jet v tom Německu? Tropical Island, jedeme se vykoupat. Protože oni budou jako šneci, tak my máme úplně hafo času na všecko. Takže než oni dojedou do Německa, my se skočíme krásně vykoupat. Takový je náš plán. Jaký to bude v zkušenosti, to uvidíte jenom vy. Čau, ahoj. Takže kluci, jak to provedeme dneska všechno? Ale já nevím, pojedeme do Německa. Výjimečně. Já jsem si na vás připravil takový zajímavý věci. Ne. Zajímavý úkoly. Aha. Já jsem se začínám bát. Ne, já se bojím. Nebudeme losovat, já už jsem vám to vylosoval večer. Musíme se dopravit do Německa na televizní věž. Do Berlína. Protože Berlína já neznám. To není jako když půjdu do Mnichova, tam poznám každou ulici. A každý půjde ten jediným prostředkem. Co? Nejvíc se směje Davut a ten na tom nejhůř. Počkej, tomu dojdu. Jasně. Ty, protože furt říkáš, že jsi pořadek socka. Ne. Takže jedeš sockou. Ne, kámo. Ne. Ty jedeš sockou. Počkej, můžete... Nesmíte mi protestovat. Můžu jet taxíkem. Ne, žádný taxíka neplatí. Platím jenom socky. Počkej, a kdo platí? Ty, jo? Já platím, ale jenom všecky. Takže autobus zaplatíš. Už mi toho moc nezbývá. Ale co se děje? Jak se směje? Vlak. Dobrý. Matěj, protože je ekologista. On má rád eko. Aha. Žádný plýtvání prostředí a tak. Tak pojede Blablatáren, což je na stopa. A Davut pojede elektroautem. Já chci elektroautem. Počkej, Davut mu říká, ale můžeme si to vyměnit? A on to možná tušil. A není moc překvapený, ale on bude překvapený z jedné důležité informace. Máš s sebou komorníka. Za chvíli ti přijede auto, kámo. Na Davide, můžu... A agregát pro něj. Máš tam jednu podmínku, nesmíš používat navigaci. To ti přinesou. Mám svoji navigaci a nesmíš používat data. Můžeš si jenom telefonovat a nesmíš telefonovat, kde jsi každému. A komorník je bude hlídat. Aha. Takže za chviličku přinesu navigaci, momentíček. Davide, můžeme si to vyměnit, já chci jít elektrickým autem. Jenomže komorník jde po něm. Já chci jít elektricky. Ale Davude, pojedeš sockou a já elektrickým, co říkáš? Chceš jet sockou? No sockou, normálně, prostě MHDčkem. Autobus, vlak. Autobus, vlak, metro. Cokoliv, prostě jezdí. Já nevím, metro. Metro, je v Berlíně metro? Nevím, to zjistíme. Já nevím nic. Každopádně sraz je na televizní věži. Televizní věži. Tak jo, tak jdeme. Tak jdeme. Jdeme auto? To ne, ty. To nechci. Že se mnou jede? Jako nechci. Jenom jako hezkou holku maximálně. Takže já tady ještě potřebuji předat navigaci pro Davuda. Navigace je tady. Ne, vážně. Tady máš navigaci. Ale funguje to i bez baterek. Nepotřebuješ vůbec baterky na to. Prostě zalistuješ a hned to víš. Je to upravený vydání z 54. Babička nic jiného na půdě neměla. A já mám pocit, že už tenkrát počítali s těma nabíječkama na ty elektromobily. Takže tady si to prostě vyhledáte. Je tady všecko, ne, je tam celý svět, ale Německo tam je taky. Výborný. Opravdu je tam všecko, je tam Berlín, je tam cesta Ústí nad Labem a tak. A ta dálnice, ta už tam stojí léta. Takže to je vaše navigace, nic jiného se nesmí používat. Perfektní. A sraz máme na televizní věži v Berlíně. Jestli tam dojedeme zejtery. Berlínský zdi, tam je hlavně berlínská zejtery v tomhle tom, jo? Dobře.
Takhle, no, ta už tam není. Ta veliká zeď už tam není teď. Ty velbloudí. Já dojedu jinam, ty vole. Tak dobrodružství asi začíná. Co? Okay. Nazdar. Pati, Berlíně, čau. Ahoj. Takže Davut už se ptá, s kým jede. Vůbec netuší. A já už se podívám, kde ho tady máme, panáčka. Dobrý den, prosím vás, jste tady volný, čekáte na nikoho, nebo? Teď se vysadil, mám čas. Máte čas a hodil byste mě do Prahy? Já nevím. Platí to kolega, říkal, že mi platí autobus, tak řekněte si cokoliv, on to zaplatí. Ne, za 5 000, no tak super, tak jestli mě za 5 000 hodíte do Prahy, tak já jedu, platí to kolega. Dobře, super. Celý autobus mluví pro sebe, jo? Já. No tak to je bomba, to je pecka. Tak musím, můžu s váma? Já vím, že máme stopem, ale aspoň do Prahy, ať mě hodím, že tady si ty díry jako je někam. Víš, ale... že... Já nevím, dáš mi na tu půlku? Jo, dám. OK, tak jo. Ale tak počkej, tak já tě zkásnu hned, jo, tady máš teda. Pán říkal 8, že za to chce, tak jestli vydáš 4 litry. Ty jo, jsi dobrý teda. Hned víš, kolik chceš, ty jo. To by bylo asi levnější, já možná ještě vyskočím, ne? Prosím vás, já potřebuji na hlavák. Na hlavák, jsme všichni teda, jo? Jsme všichni, no. Takže jdu na hlavák. Já jdu na hlavák, no. No tak jo, no. Z hlaváku se nějak dostat, no. Tak jsme, jo. Ono jako fakt z toho beru na stopem, já nevím vlastně, kdybych chtěl, asi na ty benzínce tady jedí. Když jsem tě viděl, že to autobusu, tak říkám, zkusím to. Ale já jsem to zkusil, tady pán stál a Kubrt říká, ale platím to. Co to je za autobus? Autobusem, no tak. Takže byla... platí Kubrt, tak co to je za autobus? Zkuš to nějakou kumetu. To je další. Ty oni jedou sami autobusem, jo? Kdo to zaplatí? Co to bude stát? Vy jedete sami autobusem, jo? Já to platím nebudu. Vy jste blázni, tyvo. Já překvapeně. Blážně, já jsem to není možný, ty vole. Kolik to bude stát peněz, ty vole. Já myslel MHDčko, socka, ty vole. Ale tak teď jsem to prokec splatit to Kubrt, takže mi asi čtyřku dávat nebudeš, no. Já jsem myslel, že mi zaplatí Kubrt ještě tě stánu po čtyřku, víš. Je tak já vidím, kolik vyděláváš, jak děláš ty auto, jak jsem si říkal. Co já chudák youtuber, jo. Takže náš řidič už přijíždí. Jede poprvý pozemským autem. Dává tej přednost autu, nepochopil jsem to ani na hlavní. Odbočuje do zákazu. Je to prostě vesmírný muž. Vesmírný muž se tady zjevil jako z čistého nebe. Mirku, tohle je jednosměrka, tak popojedeme za Davudem, jo? Tak. Netuší ještě, s kým jde. Tady nemůžem, to je... Jedeme do protisměru, tak? Jinak vesmírný muž má tady vylepšený GoPro na přední houbně, na předním skle. Vylepšený systém GoPro Antivibration 3+, ne, tam, Mirku, tam. My už se tady hledáme teda s vesmírným mužem, nějakou dobu se dá říct. Tam je benzínka, tam jsme celou dobu, ale jedeme protisměrem. Musíme tady doleva. Tak. 258 km. No, nemůžete si moc topit po cestě. 58 km. Tohle natankujte v Praze. Ne. Máš teď svýho komorníka? Ne. Že ne? Jo. Máš to tam? Myslíš navigace vážně? Jedeš. Myslím to vážně. Jsi posral. Myslím to vážně, úplně to myslím vážně. Chtěne s tebou. Kámo, že to je jenom maska, ne, je to převlečená hezká holka. Máš to tady? Jinak má poslední model GoPro sebou a může natáčet, on to takhle má vychytaný. Je to elektroauto, moc se to nevrní, nebude se takhle dělat obraz. Kámo, to není možný. Tak pojď, jedeme, není čas, odjíždíme, budete tankovat, už skoro vybil baterku, jsem koukal. Já myslím, že někam se odstěhoval na Mars nebo něco. Ne, vzal si pozemský auto a jedete. Ty vole. Takže. Davut má úkol dojet s elektroautem, který má dojezd zhruba 90 km, tak musí dojet do Berlína na televizní věž. Auta jsme neumyli, ale bohužel jsou tady po pár metrech takhle totálně špinavý. Ale to neřídu. No, teď jo? No. Ten vůbec neřídu. On je tvůj navigátor. No, jasně. Mirku,
Tady je poslední vydání navigace, která funguje bez baterek. Pozor na webloady, ty bych přeskočil. A vyhledejte si tam tu dálnici, už v roce 54 byla. Je víceméně stejná, no. Kartu máte, poslu vám PIN kód, jedeme, tankujeme. Prej se mi to jede, když si jdu Géčkem, mi řekl teď. Ale já mi ještě se jdeme vykoupat, kámo. Takže kluci, přeju vám šťastnou jízdu. Na kartu můžete tankovat, koupit si nějaký jídlo a občerstvení. Zase protisměrem. Vy jste králové protisměru. Živěl umejt auto? Kdybyste chtěli se naučit nějaký zkratky, tak oni vás to naučí. Neuvěřitelný se stalo skutečností. Vyjíždíme z Berouna. Já a moje posádka. Vrátil se z vesmíru. Na zem. Která na podpás. Já se řekně zaplatím autobus. A nevěděl jsem, že si zavolají svůj autobus. Tak se jdem na ně podívat. Budete řídit celou cestu? No, jestli máte Dčko, tak mám Dčko. Jo. Fakt jo. Počkej, ty máš Dčko. No, já mám Dčko. Hele, a děláš i to. Já jsem jezdil pro ně podniku Praha, kdybyste chtěl. Jako, kdyby to šlo kousek, byl bych fakt rád, jako. Záleží na vás, jestli se lajznete nebo ne, no. Kaž to budíče. Na, na parkovišti třeba jenom. Tak někde můžem, no, načtu. Já jako, fakt nemám s manuálem a s tímhle věcmi vůbec problém. Já mám kromě motorky úplně všechno. Motorku mám zakázanou, od mojí maminky. Hned na Rudy je zácpa, ale mám pocit, že už vidím ten autobus. Nejde tam ten vepředu domčo? Tam teď není vidět, tady stojí auto. Jo, to je možná on. Ne, ten je moc velký, vidím je nejmenší. To se možná uvidíme někdy za týden. Ještě nemluví. Co mi to udělal? Já to zvládnu. Já to zvládnu. Bojovník. Já jsem vždycky ve škole, když jsme jeli na nějaký školní výlet, tak jsem chtěl sedět tady vzadu, jo. A tady to vždycky obsadili ty největší sýkři, já byl šprt, no. Jo. Tak teď si to užiju. Tak to já vzadu teda seděl vždycky. Ono to jako není o ty práci, tohle prostě člověka musí bavit, jinak to dělat nemůže. Pro mě to byl dětský sen, já jsem si chtěl splnit dětský sen, chtěl jsem jezdit autobusem, to jsem si pak splnil a jsem se posunul někam dál. No. A samozřejmě další meta, jakožto můj životní příběh auta, tak prostě jsem věděl hned, co chci dělat. Jo. Za těch 5 let, nebo za 4 roky, co jsem jezdil autobusem na Pražském podniku Praha, tak tady dělám reklamu perfektní, že jo. Tak že jsem se jako fakt dost zničil, jako psychicky a fyzicky, protože to vstávání každý den ve 2 ráno a podobně, od pondělí do pátku, někdy víkendy, že aby si člověk trošku něco přivěděl, ale jako bylo to dřina, no. Ještě jak já jsem původem z Ostravy, tak jsem si každou linku musel vždycky nadjet dopředu. Jo, jasně. Bylo to šílený, no. Ale doporučuji, každý musí to zkusit, protože pak si lidi budou třeba víc vážit své práce, když budou dělat. Můžu si zeptat, co v tom je za motor? To je nějaký 4-válec, 5-liter, respektive 5-2 obsah. 5-2 obsah, tyjo, tak to možná jedeme, to možná máme lepší motor než Kubrt, ne? Ne, výkon to má oktávka. Na vidlo 8-válec a 6-3, nebo 6-3. Aha, tak zase nás trůflo. Já už ani nevím. 5,5 litr? Tyjo, a výkon? 140 kg, 190 kg. Tak to bude mít David asi silnější. Říkám, to je jako oktávka. Já se přiznám, já jsem v životě nestopoval, takže pro mě to je dneska úplně novinka. Já doufám, že chytnu nějakého českého řidiče, protože na jazyky taky jsem zrovna nejsem úplně expert. Nebo řidičku, kdyby si chytnul. A nebo řidičku, no. Řidiček se dost bojím, takže jo. Asi. Tam jako, nebo ideálně, kdyby ještě někdo znal, jako, to by bylo úplně super. A tak to se nedá vyloučit. No, uvidíme. Nechám se překvapit, jsem se trošku nervózní, moc jsem noci nespal. Já taky ne. Já jsem vůbec neviděl, co nás čeká, jako, a když David říká MHDčko, mně bylo jasný, jakmile to řekl, jako, že prostě já jedu autobusem, jo.
A tohle je pohodlný docela, takhle by mi nevadilo jezdit autobusem. Vidíš to? Třeba taky zvážíš kariéru ještě. No. Řidiče nabírají, jsi slyšel, je to dobré? No. Jak jsem posledně autobusem, tak mi pan říct, že nechtěl stavit u Mekáče, zajedete mi tam. Ne, když mě pozvete. Jo, dobře, tak prosím. Je tady Mekáč? Super, ale pán vysíždí na Mekáč, já mám radost. Tak takhle má vypadat autobusová doprava, že si prostě ten cestující řekne, potřebuji do Mekáče. Přijde nějak napravit, jak se předtím pána urazil. Mě lichotky nikdy moc nešly, hlavně ne se ženama. Jo, výborně jsem se nasnídal, tyjo. Otázkou, jestli i tohle platí David. Ale když to platí David, taky jsem si mohl vzít větší autobus. Ale co tam děláš? Pojď, jdem. Počkej, co? Není čas, kluci. Co tam děláš? Musíme jet. No to nemůžu. Počkej, tam je pan řidič. My spěcháme, není čas? Takhle, tak se ani nezapáváme. Šup, cigárko, jedem. Vole, rychlej cheeseburger. Ježiš, já. Tak co kaštaní? Dopravní podniku se vždycky říkalo cestujícím kaštaní, anebo platovajec ještě. A tady to stejně stojí, moc daleko jsme neodjeli, kluci. Čau, tak já jedu autobusem. Hele, a koukněte, kdo řídí. Normálně Matěj Dolňák. Dolňák? Ty se opravdu jsi horňák. Hele, natoč Davida, on je tamhle. Tady, hele, koukej. To není možný, ty to řídíš. Oni ti to svězili. Svězili, jo. Jak to jede? Paráda, ty jo. Motor je dobrý. Máš to silnější než my, to je jenom čtyřválec. Motor je dobrý. Jo, je dobrý. Studený start jsem neslyšel, jinak dobrý. Tak tohle je výborný. Kolik jsi takový Gčko? Dvojku, trojku? Jo. Tak ten stopus nevyšel, ale tohle je větší zábava. Já budem na nově dneska večer, tyjo. Nám vezmou všem řidičáky, jo. Ale mě ne, já se dneska jediný z nás to neřídí. Celou přesně. Tak jste tam asi radši. Chápete, že Matěj řídí autobus? Jakože Matěj má papír na autobus, to vím. Ale že si to vzal od řidiče a veze kluky von, tak to je za mě neuvěřitelný. Takže už nám to hezky začíná. Navod přijde tady do té zátpy, vybiju tady půlku baterky, protože určitě topěj, protože jim je zima. No to není možný. A Matěj nakonec jede sám autobusem. To snad není možný. Jinak samozřejmě děkujeme té společnosti, že nám to dovolila, jo? To je neuvěřitelný. A Matěj vždycky říkal, kluci, já jsem autobusák, já to umím, já umím řídit prostě. Jste viděl, že umí řídit autobus? Ne. On říká, že řídil autobus, že to umí. Matěj říká, já to umím. Mám řídit tramvaj, autobus, cokoliv. Já na to mám papíry, mi to říkal. Včera mi to říkal. Tak tohle měli za lubem kluci. A po 5 kilometrech máme tady první frontu. Tak doufám, že ta baterka vydrží aspoň do toho sjezdu. Můj asistent Mirek dneska nemá vesmírný brýle, takže nenatáčí. Natáčí to na 3 telefony. A je vždycky připravený, že má 2 záložní. 1, 2, 3. Ne, 4. Kolik máš telefonů? 4. Hodně. Nemluví, protože má nějaký problém s hlasivkama, takže tady vedu monolog, vždycky jo, ne. Ono to jede docela. Máme dojet 40 km. Sedím v autě 5 minut, no. Ale stanou se horší věci, třeba kdyby tady nebyly okna, nebo střecha, nebo jsem tady byl sám. Ha! Jen tak všem závidím, že mají normální auta. Za tu dobu mě předjelo tolik aut, co mě v životě nepředjelo. 3 kilometry fronta to dáme. Jaký to jezdí autobusem? Ale musíte si zvyknout, že to není tak přesný jako v klasickém autě prostě. Musíte občas s tím autem mít trpělivost, protože samozřejmě řazení to jenom pro otrlý povahy, protože vůbec tam ty rychlosti nejdou tak krásně jako u klasického auta. Zároveň je tady jiný řazení, takže vy si prostě musíte zvyknout na to, že to prostě řadí jinak, než jste zvyklí. I já si zvykám celkem, takže
Je tady 6-stupňová manuální převodovka, používá se většinou od dvojky, jednička je opravdu jen na ty pomalý rozjezdy, někde třeba do kopce, něco podobného, pokud to říkám správně. Je tady trošku slabší motor, prozradil řidič, já podle zvuku to tady nepoznám, ani podle nějakého tahu, protože mi připadá, jak jsme prázdní, takže to jede prostě fakt normálně. A co bych chtěl určitě zmínit, tak to i řidiči kamionů a asi autobusu znají, prostě vůle v řízení, kdy vy prostě můžete dělat tady tohle a jedete pořád rovně. Jo. Ale to prostě k tomu autu patří. Jo. Neříkám, že to je nějaká extra zábava, ale rozhodně na vyčištění hlavy řízení autobusu není vůbec špatný. Zajímavá informace je, že autobus má omezovač na 100 km za hodinu oproti kamionu. Kamion má 90, takže než vidíte autobus v levém pruhu, tak na něho to nenadávejte, protože on fakt reálně jede rychleji než kamion. Hele, já se potom z té Prahy musím dostat nějak do toho Berlína evidentně vlakem, protože ty to by mě asi David zabil, kdyby jsme ten autobus vzali až do Berlína. A ty bys si moc nezastupoval, ale hele, já musím koupit jízdenku. A mně to jede... Tyjo! Hele, za 40 minut mi to jede. A já udělám nákup jízdenky. Ale ještě, že můžu mít ten mobil, protože David sebral Davutovi mobil, nebo mu ho zakázal. A já teda nevím vůbec, ale koupit, karta, tak. Hele, hotovo. Ty Matěj, prosím tě. No. Mně tady přišel nějaký e-mail. To bude jízdenka asi, nebo? No jasně, ty asi moc vlakem nejezdíš, co? Neboj se, po dnešku začneš, ty. Milovníci MHDčka a podobně, nebo milovníci řidiči MHDčka ti budou brát zadarmo dneška. Ale mám v ceně 30-kilový zavazadlo, první třídu, a je tam jídelní vůz. Jo, no, to recenzovat. Tak bude recenze jídelního vozu, ty jo. Myslím si, že zajímavý by bylo, kdyby dneska jel stopem, tak no. Mě prostě zavolal. I když bojím se, že bych kdyby kritizoval ten stav toho auta, tak... No právě, on řekne, no, to už třeba řekne, ty máte mi to úplně to. A řekne, prosím vás, pane Dolňáku. Já to auto budu chtít prodat, než mi ho tady jako vyhytíte před tou kamerou. Horňáku, promiň. Já si pomyslím, že jsi Dolňák. Jako jsem Dolňák, ale příjmením Horňák. Teď už to víte. Nejsi, že si představ, že já jsem do svých 25 let vůbec nevěděl, že nějaký Horňák a Dolňák existuje. Mě se všichni ptali, jestli jsem Horňák nebo Dolňák. A já vždycky, nebo ne všichni, ale holky se mi ptali, jsi Horňák nebo Dolňák? A já říkám, ty vole, ona mě někde doma je prostě, ona mě někde sleduje nebo něco, ona mě někud zná, jakže znám jí příjmení. Až jsem pochopil postupem času, že vlastně se takhle říká lidem, kteří mají rádi určitý partie, no. Stalo za pár minut mi to jede z hlaváku. Se to nestihnu, tak nemám šanci vyhrát, jo. Ten další vlak jede až za bůh ví jak dlouho. A já se k té věži chci dostat úplně ze všech nejdřív, jo, protože si nemyslím. Hele, Matěj. Paní mě usmívala, promiň, tak jsem tím nevnímal. Jasně, ale Matěj, dvoumetrový chlap, jo. Si někdo zastaví prostě, já nevím, jak... Musí, já pořád doufám, že mě někdo pozná, že mi zastaví, nebo já... To je jediná možnost, protože jako umíš představit, že někdo zastaví dvoumetrovýmu chlapovi, prostě u dálnice teďka, je jako divný. Tak vybírat si nemůžu, že jo, protože asi těch možností nebude tolik. Doufám, že bude někdo rozumnej a normální v úvozovkách, ale co to znamená, že? Stopem jsem nikdy nejel a vždycky mi bylo upozorňováno, že stop je hrozně nebezpečný, nevím, no. Uvidíme. Jsem na to fakt zvědavý, ale já prostě chci vyhrát, jako já fakt mám takovou... Ty jsi soutěživý, jo? Já jsem hrozně soutěživý, já to prostě musím vyhrát, jo. Ale je mi jasný, že když to vyhraju já, tak jsem pohřbil prostě všechno, spalováky, elektrický auta, stop, úplně všechno. Ale prostě já to prohrát nechci, jo. Ale tak já to vyhrát nemusím, pro mě je důležitý, jestli to dneska přežiju po cestu. Nikam nepospícháme, dáme se snídani. Protože všichni mají zpoždění. Mějte se hezky. Jasně, taky, naschle. Naschle. Tak, a já poběžím. Hele, tady je vánoční stromeček. Ale jak já se dozvím, odkud mi to jede do prčic? No tak jo. A mě čeká stopování toho nejslušnějšího člověka, to je rozdíl. On se jako stopem tady, jo. Tak co? Hele, Bohumín, ne? Hele, Berun, odtamtud jsem právě přijel. Sakra. Jak si mám tady zorientovat, odkud mi to doprčit jede? Tam je nějaký vlak, všude jsou vlaky. Tyjo, proč zrovna já musím jet vlakem?
Hele, tady. Flensburg. Hele, tady. Hele, tady Flensburg, 10.25, to bude asi ono ECčko. Šestý nástupiště. Jak já se dostanu na šestý nástupiště? Jak já mám vědět, kde je šestý nástupiště, do prdele? Je za trest. Asi... Já asi nemůžu přes to, že ne? Musím tady po schodech. To do něho, povedz mu. Děkuju. No nic, tak čekáme dál. Davide, toho tebe fakt nebylo hezký poslat mě MHDčkem. Davide, toho tebe fakt nebylo hezký poslat mě hromadnou dopravou. Tak jo. David si sedí ve svém Gčku a jede si, jo. A já tady, aby hledal nástupiště číslo 6. Tohle je můj vlak, který mě odveze do Berlína. Samozřejmě první třída jak jinak. Pojďme se kouknout. Jak to vypadá, jestli je to prvotřídní? No, to teda rozhodně není. 32. Tak tady budu sedět proti směru jízdy, jo. Když je tady tolik lidí, tak přemýšlím, jak budu natáčet. Ještě otázkou je, aby si nikdo nesedl na tohle místo. Zkontrolujeme jim toalety. Ono se říká, že se nemá používat toaleta ve stanici. Ale já to nemůžu vydržet. Ty, já jsem tady na záchodě a zrovna mi píše David, že dal Davutovi normálně Zoe. Ten tam nedojede s tím Zoe, tyjo, tam ani snad nemá rychlý nabíjení. Tam je nějaká 11 nebo 22, pidi baterka, prostě městský autíčko. A on mu to dá a zase udělá z těch elektrických aut prostě úplně něco. Tohle mě štve, tyjo, ale bude to sranda. A Davutovi to teda nezávidím, no, tyjo. Zoe, tyjo, Davide, proč? Řešíme první zastávku. Na nabití elektromobilu. Máme to 18 km, dojezd tady píše 22, takže nevím. Asi vypneme všechno. Dobrý, můžem? Jo, navigátor ukazoval takhle. Tak jo, dobrý, jenem. Stěrače, ty berou půlku šťávy. Ty vole, jenom si vypnu. Takže v Kralupech máme první hodinovou pauzu, aby jsme ujeli dalších 50 km a zase hodinovou pauzu. Já budu dneska přežraný. Co ty? Budeš papat, víc? Budeme po těch restauracích, po benzínkách, než to bude nabíjet. Do čeho jsem to vlezl? A první komplikace, veď Mirku. A to bylo to, že máme teda dojezd zase 14 km a Kralupy jsou jednou 10 km, pak to ukazuje 13 km, pak 12 km. A do toho nám tady zavřeli silnice a my si nemůžeme s tímhle dojezdem jako dovolit moc něco objíždět, no, protože já vám říkám, že budeme čekat, hovno budeme čekat, ale to projede. Kde jsme vyjeli do zákazu, já jsem se s těma dělníkama bavil a říkal, jo, to projede, v pohodě. Tak jo, tak to projíždím, jsem říkal, že tady mám chatu. Že ji tady někde mám, ještě o tom nevím. Jo, tamhle, že budeme muset čekat. Vidíme. Radši budu muset počkat, než abych to celý objížděl, někde zůstal v lese. To by bylo fakt trapný, jako... Neujet ani 30 km a zůstat vyset. Na nás budou čumět, já. Kašle na to. My jsme to zvládli. Davut se nevzdává, nikdy, nikdy se nevzdávám, fakt ne. A zase, pojď. Ahoj. Mají svačinu. Je to. Pro mě neexistuje obíška, musí tam být jáma. Tak se vemu tank. Když tam neprojede tank, tak nevím. Půl hodiny a stále nic a já už jsem fakt dost vymrzlej, takže začínám být trošku zoufalej, ale kameraman Kuba měl zajímavý nápad, že zkusíme BlaBlaCar a jestli třeba někoho tam nenajdeme nějakou spolujízdu, protože takže odjezd Cíl Berlín teda, jo, jedeme.
Ano, ano. Si ho, jestli tohle vyjde, tak ti budou líbat nohy. Ty vole, fakt, tam je jedna jízda normálně, do Berlína. Akorát tady nemá nikdo jméno. Vůbec nevím, s kým pojedu, tyjo. Tak mám to fakt vzít? Ber to, já určitě. Já se těchto věcí strašně bojím, jako protože já to nemám rád, tyhle věci. A je pravda, že když jsem nějaký lidi v tom Blablacaru projel sebou, když jsem jezdíval za rodinu na Moravu a podobně, mám to vzít, jo, ale můžu mít na svědomí. Ná, bude to v pohodě. No tak jo, asi si můžeme stopnout dovnitř, protože nějakou dobu budem čekat. Má odjezd zhruba za 25 minut z Prahy, ale... No, jak to udělám? Jako na radary vedou, radary versus nabíječky vedou 5-0. My jsme za cestu potkali 5 radarů, nabíječku na elektro ani jednu. To je fakt jako na hlavu. Ale falešný božstvo jako s těma vašema elektronabíječkama. Jste blázni s elektroautama, blázni. Za 15-20 let možná, ne teď. Blázni jste. A vy normální mě určitě chápete. To je jako když se někdo dobrodružství, jak jsem si koupil elektroauto, to je fakt. Já třeba s tím souhlasím, s tím plešatem p***em, protože jsme se ráno trošku hádali na té benzínce jako v přátelském duchu, ale hádali. On je zastáncem elektroaut a my teda moc ne, no. Prostě, máme tady debatu ale... elektroauta versus normální auto. Ne, versus starý auta. Vždy na to máme své názory. Já jako zastánce i3, kterou miluju v uvozovkách. Co ty myslíš? Ale tak můj názor tak trošku znáš, ale lidi, co mě sledují, tak taky, že já prostě elektroauta moc nemusím. No. Za mě to je ještě nevyřešená věc. Prostě no, máme totožný názor, ale máme tady jedno, který elektroauta strašně miluje. Hele, já miluju i spalováky. Plešatý. Mě to strašně fascinuje. Ne, opravdu. Ne, poslouchej, já miluju spalováky. Mně to přijde úplně úžasný, ten složitý stroj. Něco jako dřív třeba se dělali orloje, jo? Tak jak k tomu přijdete a koukáte na to, tyjo, jak ty lidi tohle dokázali udělat v té době. Takový složitý mechanismus, ale jako na ruce všichni nosíme smartwatchky, jo? Takhle já beru jako ty starý spalovací auta, že to jsou úžasný složitý stroje. Něco pamatujete si, když byli ještě třeba foťáky na kinofilm, úžasný, a pokud to někdo umí ovládat, jo, tak já ho obdivuju. Pokud se to někomu líbí a sbírá ty starý foťáky, to je pro mě king, ale stejně všichni fotíme na iPhone. Co vám nikdo neřekne, když už teda najdete nějakou nabíječku, že na ní někdo může už stát, že jo? Takže budete čekat. A čekáte dlouho, že to je vlastně dvojnásobný čas. Musím se podívat po nějakém jiném místě, jako ví, co ten to tady nechal odložený. Jo, to je další věc, někdo prostě, když přijete k benzínce, někdo na vás třeba zatroubí a zůstává člověk v autě. Nikam neodchází moc ty benzínky. Tady ne, tady to auto odhodíte, protože víte, že se vám to bude nabíjet nesmysl času. A jdete pryč, jo. Někdy se někde zapomene, někdo zdrží, nezaplatí, než přijde servírka účet, aby se dostal zpátky k tomu autu. Takže a omezuje to ty další lidi, no. Já nevím, třeba to má ještě druhou, tu nabíječku. A doufám, že funguje. Se nevím, čím to je. Nefunguje. Takže teď se to musíte řešit. Vy chcete jenom si natankovat nebo dobít auto. A musíte to teďka řešit s bankou, kde je problém zase, jo? Protože jsme to platili kartou, všude v pohodě, všechno prochází, kromě teda tohohle. Žedovod a vesmírný muž jsou na první benzínce, nebo na první, jasně, ne benzínce, jsou na prvním tankování elektrického auta a nefunguje jim to. Ono elektrický auto má takový svoje vrtochy, jo? On třeba E.ON nemá rád, ale třeba ČES má rád a tam se tankuje dobře. Takže já se snažím zjistit, kde jsou, aby mi poslali polohu. Doteďka mi neposlali žádnou polohu, tak jsem psal vesmírnému mužovi a napsal jsem mu: Mirku, kde jste? Pošlete mě polohu. A vesmírný muž mi odepsal. A jo, na co zas myslíte? Na co vy zas myslíte? A jsem myslel sexuální polohu, to jsem nemyslel. Já bych Gretu už osobně bych ji už tu fanatičku. Tu ekofanatičku. Monitku, co mi to píše ten Kubert, on se úplně posl***.
Co to je monitku? Moneta. No. Ne, to je jedno, ale to prostě... To je jedno z druhým, to si nemůžeš... Já k tomu nemám negativní postoj, mě jenom ser tyhle životní situace, že tohle musíš zažívat. A chceš jenom základní věc, chceš zaplatit, chceš se to dobít. Nebo tak? To je úplně jedno, že jo? Teď mi políbej prde, měšťáci. Tady mám, tady nabíjím auto, teda nenabíjím, ale chtěl bych. 20 minut uplynulo a furt nemám polohu, kde jsou kluci, takže nemůžu najít tankovací stojan někde. Ani jeden mi neposlal ještě polohu do vníku. Vesmírnej muž mi poslal dvě fotky. Říkal, jsou obě hezký. Tady mám hezkou fotku Davuda, takhle jak je v odrazu toho skla. A druhou, jak jsou u bufetu, ale já fakt podle toho bufetu nechci hledat, kde jsou. Mě by stačilo poslat jenom polohu. Já myslím, že jsme vybrali fakt odborníky na ty elektrické auta, aby stěnujeme. Tak Davud už mi poslal polohu. Poloha 69 mi poslal. Víte, co to je poloha 69, děti? Domů, či já ti dám fotku. Tak jdeme hledat jim nabíječku. Jsou v Kralupech. Tak po 20 minutách tady hezkýho času na parkovišti se nám to povedlo spustit. Třikrát, úplně stejný postup, třikrát to nešlo, po čtvrtý to šlo. Tak hurá. Jdem si tak na hodinu, hodinu a půl někam sednout. To si můžete připočítat k nákladům, který vám stojí. Ta elektrika, co do toho zaplatíte. Nevím, jestli to je tak výhodný. Je prostě strašný, tyjo, prostě mačkat se na tak malém prostoru s úplně cizíma lidma, který jsem si nevybral, hele, když prostě budu chtít se setkat s lidma, tak někomu zavolám a řeknu, hele kámo, chci se s tebou vidět, tady jsou úplně cizí lidi. Dva lidi v tom vagónu chrchlají, jo, já bych si fakt nerad odtud odvez nějakou nemoc. Ale když jsem u těch nemocí, tady všude běží nápis na obrazovkách, že v Německu jsou ve vlaku povinný roušky nebo respirátory, já nic takového nemám. Tak já si jdu zeptat do jídelního vozu, jestli mi nějaký neprodají. Dobrý den, dá se u vás koupit nějaký respirátor? Nebo... Jo, tak to jste moje záchrana, protože teďka jsem si všiml, že... Měli přimušení to. Jo. Chcete bílej nebo černý? Tak černý, prosím. Co vám dám? 50 korun. Jasně, no to je v pohodě. Děkuju moc krát, lepší, že mě vyloučili z přepravy. Já se vám potom přijdu na obě, děkuju. Díky moc. Jsem zachráněný za 50 korun respoš. Ten jídelní vůz vypadá pěkně, koukněte se na to. Takže to bude docela fajn. Ale stejně pořád nejvíc závidím Davidovi, který teďka sedí v autě, pohodlně si jede, prostě, hele, Davide, tohle si vymyslel fakt dobře pro sebe. Ale říkám si, že prostě tomu Matějovi zastaví někdo. Prostě dvoumetrový chlap u dálnice a vstupuje do Berlína. Teď to je strašně podezřelý, nebo podezřelý, strašně takový, nevím, no. Já bych mu nezastavil. Ale držím mu palce, tyjo, je to sympatie. Jo, jasně. Opatová ulice, dobře. Tak jo, mi tam jdeme, děkuju. Ty vole, ale... Je problém, já jsem zaregistroval jenom jedno místo. Já jedu s Kubou. Tak snad vás vezme, no. Ona říká, jako jak jdete? Já říkám, jo, jo, dobrý, dobrý, my tam jdeme. Hele, ona tady nechce zastavit, protože se tady plně zastavit, takže musíme jít na druhou stranu někde. U nějakého parku je prý ulice Opletalová. A tam pro nás přijede zhruba za 10 minut, tak jdeme tam a... Měla nějaký ukrajinský přízvuk nebo něco, já se doma bojím. Je to ženská, přesně to, co jsem nechtěl, tak mám prostě. Tak jdeme na to, no. No to je hezká ženská. Zdravím, to jsem já. Já bych moc ráda, když se sednete. Pozorujte se sednu. A můžeme jít oba? No, tak nevím, jestli se vejdete, mě řekli jenom jeden stopat. Já mám, že jsme se vzpůsobili. Můžeme jít oba, jo, my se vejdeme. My jsme... Dobře, a... má to někde kufrek a my jsme si dát věci, já jsem batok třeba? Tam mám zábuto. Můžu, jo? Já nevím, jak to je, ale mě ta ženská je strašně povědomá.
prostě nevím, ale je hrozně povedený. No tak jo, se dáme, já musím vás sedět vzadu, sakrý to. Dobře, dobře, tak já se dám dozadu teda. Dobře, to je v pohodě, já se sedu na hranu loku. Dobrý den, těším mě, paní Anife. Já jsem si říkal, že jste jim povědomá, ale... Opravdu? No, jako... Já jedu takto jestli to jste vy teda, ano, protože moc Anifa neznám. No, těším já, mě. No, těším mě, ale já občas tak jezdím k svojí rodině do Německa. Máte rodinu na v Německu, jo? Na Slovensku nemám. Na Slovensku ne, já jsem už úplně z toho rozrušený. Já tady mám svoje... Jako chápete to, já si zavolám BlaBlaCar a mě zastaví já Anife, prostě. Já BlaBlaCar, vy jste se spletli, já jsem Flybaba. Sede Jakube, jedem prostě, jedem, protože tohle... 30 euro, abyste jenom věděl... 30 euro, 30 euro, tak to je pohodně. Euro mám u sebe, klidně dejte, samozřejmě. Vy můžete úplně všechno. A já jsem myslela, že... No nic, takhle je to. Dejte i tohle dozadu, tady místa. Ano, prosím. Tady by si se vešla ještě vedle mě, klidně. Vy taky 30 euro. Jasné, máme. Prosím vás, 60 mohli byste... Chcete to hned nebo až po jízdě, těch 30 euro? No. Přejdem se to platit vždycky, prosím vás. Já mám v kufru ale peněženku. To nějak využte, nebo já neutečujeme. Nechci být prostej. Tady jsme s kolegou strávili v pěkném mrazu, hezkým zimním dny hodinu. Auto se nám nabilo o 14 km. Nevím, jestli to není jako, že to není nějaká rychlonabíječka, že to je obyčejná, ale... To byla jediná nabíječka tady v okolí, takže jsme vzali, co jsme museli. Pěkneme dál, uvidíme, jestli někam dojedem. Myslím, že ne. Tohle fakt nejde. Takže jdeme se snídaně na McDonaldu. A Davos ve svým nemůžem, vůbec se můžou najít, jde natankovat. No. Já nevím, co mám dělat. No. Tak snad si poraději, už mají dovoleno používat internet, tak se to bude v pohodě. Hele, vzhledem k tomu, že o 30 let vedle pořád někdo chrchlá, tak já si radši vezmu respirátor, protože fakt nedat si odtud odnes nějaký nachlazení teďka během adventu. Mají tady snídaně, ale už je doba oběda, takže tady svíčková za 269 korun. Je to nějaký happy hours, to musím zjistit, kdy přesně to je. Už mi se úplně zbíhají sliny. Je tady kuřecí stehno bez kosti, kuřecí nudličky s porkem, salátky, a mně se tady strašně líbilo, jo, tohle. Telecí pečeně na barevném pepři, čočkový salát se zeleninou. Ahoj Davide, jak jste na tom? Jo, my jsme super, jsme tady u hranic. Já taky skoro. Hranice, jedeme se vykoupat, no. Ha, vy se jdete vykoupat? Kam se jdete koupat? Do Thailandu, tam se kluk. Počkej, ty si myslíš, že dojedeš do Berlína dřív a ještě se stihneš vykoupat, jo? Tam ty jsi blázen, já už jsem skoro v Děčíně. Nevadí, někde vykolejíte určitě. A zrovna si objednávám telecí pečení na barevném pepři s čočkovým salátem. Já jsem posínaní z McDonaldu. Davidku, těšíš se do Tropical Islandu? Má sluchátka. Těšíš se do Tropical Islandu? Tak řekni na hlas, ty tady jsi. Jasný. Hele chlapi, nebudu rušit, mě čeká jídlo, uvidíme se v Berlíně, budu tam první. Ahoj. Tak David si myslí, že bude tím svým Gčkem tak rychle, že se ještě stihne někde vykoupat po cestě. V žádném případě to jo, já už jsem taky skoro u hranic, já jsem mezi Ústí nad Labem a Děčínem. A oni teďka překračují hranice, to jo, jako jsou, mají malinký náskok a ještě v Berlíně, si troufám tvrdit. Prostě tam mi to zdrží doprava, všechno, já půjdu MHDčkem, který teda, Ježiši Maria, ne, já to přiznal. Jsem přiznal, že MHDčko může být rychlejší, ne. Ale tady v zásadě asi ani neměl chtít vyhrát, to jo. Ale chci. Před náma jede elektrovláček, nebo co to je? Elektro, nevím, přesně na to je to dobrý. Když to dáte přes noc někam, nějaký firmě postavíte a odvezete listí. Takhle, on se ho tam teda nevejde, jo? Měla, kdybyste to vzal pán do ruky, že tak vyjde na stejno. Ale to auto bude stát jako nesmysl, že jo? Nebo ten přístroj, ne auto. Já nechci vůbec nadávat autům, nechci říkat auto něčemu takovému, co má elektrický motor. Pro mě to auto není. Mě se skoro ztratil ještě, že tady máme vesmírného muže a jeho Atlas hub. Už je hledal. Tak nám porád.
tam to bude. Našel jsi to? Našel. Kuba. To nebude ono. To nebude ono. No do prděle. Jo, tady. Hele, a na Kubu je to tudy, jo? Doprava. On nemluví. Vím. Jenom ukazujem. Takže Kuba, jo, tudy. My jsme se někoho zeptat, kudy máme jet na Kubu. Ty vole, to smrdí ta knížka. Z toho rádia nám hraje Poutač pásu, takovou na písničku hezkou. Česká melodie, jo. Obrázky, velkých krajin. To je pecka, to je krásná knížka. Už nám hlásí, my jsme měli před chvíli 210, už nemáme nic. Já nevím, nebudu to komentovat už. Máme to k nabíjce podle navigace 2 km. Uvidíme. Tak se pro nás pan Kubr bude muset vrátit, no. Já se musím soustředit na tu cestu. Ano, pustil mě. Já vám musím říct, že já si vezmu stopáře. Stopáře. A frér mi řekne, já jsem moc omlouvám, mohl bych si taky dát tu svoji kamerku před vaši to, protože frér taky pro jí něco natáčí. Já jsem vám chtěla natáčet poprvé v autě. Vy moc dobře víte, že já nenatáčím v autě. Mám mimochodem stoja. No takže vlastně teďka jmenuje se Matěj. To je tak hezké jméno, Matěj. A jak to je další jméno, druhý jméno? Horňák se jmenuju. Matěj Horňák. Proto se na mě takhle zblízká koukáte. Jo, promiň, to jsem neměla. Víš, jak se koukám na jeho oči, tak jsem normálně nechala nákladňák, aby se mi nalepil na zadeček. No, Horňák, ale teď si děláte ze mě legraci, Matěj. Legraci, se Matěj Horňák, opravdu. A říkali vám to ve škole nějak to? Ne, neříkali. Ne? Ale jako když se mě někdo poprvé zeptal, já už jsem to dneska říkal, když se mě někdo poprvé zeptal, jestli jsem Horňák nebo Dolňák, tak jsem tomu člověku vůbec nerozuměl, protože jsem nechápal, jak to myslí. Myslel jsem si, že zná mě, mé jméno, ale já jsem nevěděl, že existuje jakoby označení Horňák, Dolňák. Ano, ano, to mě... Až po nějaký době, ale musím se přiznat, jsem spíš Dolňák, i když máš... slabá bych byl asi spíš se mnou byste nosil svoje jméno hrdě. Ano, přesně tak. No já jsem taky nevěděla Horňák a Dolňák. To mě naučil můj ex. Ano. Ivan Vyskočil. To byl jediný, že jo, ex. A takže on vždycky říkal, ale on byl taky Dolňák. Jo. A Chary taky je Dolňák. Chary myslím. Ano. On byl Dolňák, ale mě miloval celou takovou, jaká jsem. Že Ivanko, ty mě miluješ pořád. Já to vím. Já tebe taky, Ivanko, v srdce strašně mám. To je pravda. Ale já jsem se taky naučila zase díky slovo Horňák, horní a dolní, jsem se naučila anglicky. Jeden kluk mi napsal, že je strašně horní. A jestli bych mu neposlala Nasti fotku, a já jsem tomu nerozuměla, tak jsem napsala, někdo je horní, někdo je dolní, a že zná tu pohádku Nastěnka a Ivánek, že je to frajer. Ne, já vedu kolobu, tetka, já vedu kolobu. No a pak jsem zjistila, že anglicky horní je nadržený a Nastě je sprostá fotka. Jsem nadržený, chci sprostou fotku, no. A moje přezdívka je horní. A to jsem taky nevěděl, že to je nadržený. Přitom já vůbec nejsem, já jsem úplně slušný. Já teď fakt koho vez v tom autě. Hele, holky, i kdyby to bylo, co to bylo, aspoň je to pěkný chlap. Ne. A takhle vlastně jsou cesty do Berlína velice zajímavé. Kolikrát se vám povedlo takhle někoho vést? Prosím? Kolikrát se vám povedlo takhle někoho vést do Berlína? Několikrát se mi to povedlo, jo. Já vědu. Zítra například jedu do Dresdenu. Vy tam hledáte pro tu šestku, co? Šestka tam není, jo? Já nemám šestku. No, já vím, ale že já mám pětku. Vy vždycky řadíte, že by se tam chtěla na tu šestku, ale ona tam prostě není. Ne, já ji takhle prostě dělám tak. Já mám ráda, já si hraju s tím, no. A další věc jsem nesoustředěna. Nechcete se opřít dozadu, abyste měl takhle hezky to tělo? Já nevím, jestli půjdu slyšet. A hlavně víte se, abyste rád upřel, ale já sedím v brouku a jelikož mám 2 metry, tak je to pro mě dost těžký.
Jenom abych ještě objasnil zase pro mý fanoušky, sedíme v Volkswagenu Brouk z roku, kolik? 2004, 2003? 3. Předpokládám, že motor 1.6, podle toho, jak to auto jede, kolik točí a podobně. Takže dosti neoblíbený u vás motor 1.6, benzín, a svítí nám tady check engine, ale Anife říkala, že to je normální, že to ani řešit nebude. Jako tohle to je nějaký Top Gear nebo co? Ne, ale něco podobného. Aha. A já musím tak odpomínky. Já si zbalím fréra, který vlastně dělá nějaký pořad jako Top Gear. To si děláte ze mě prdelišky? Dělám. A kolik je vám let, Matěj? Je mi 32. No jo, tak to už špatně, já nejsem žádná pedofilní teta. Pedofilní. Takže vlastně já mám stejně starého syna, jako jste vy. Takže to nejde. Takže nálepka. Počkej, no to není možný, já počítám, tak není možné, že máte stejně starého syna, jako jsem já. Proč by to nešlo? No já vím, kolik vám je, že... Vy nevíte, kolik mi je. Kolik vám je. Tak kdybyste věděl, tak byste věděl, že jsem ho neporodila v 10 letech. No právě, že no. Nemusíte mít stejně starého syna, jako já. No máte mám, většího syna. Mám, můj syn teď mu bude 31,5, aby byl přesně. Tak jsem se přepočítal. No neumíte počítat, motorama umíte, ale... Čekal jsem, že jste měla fakt... Co? 60? Ne, to ne, věk vím, kolik vám je, ale že jsem nečekal, že jste měla syna až tak brzo. No a co je na tom, že jsem měla vůbec syna to není, jenom po 18 letech, to má každá dětka, prosím vás, dětka se to rodí, dokonce jsem někde četla ve 13 letech, 12, normálně to je. Asi jo. Víte co, buďte mladí matky, jo? Nebuďte starý vraždě. Teďka je to strašná moda, buď hodně mladej a máte děti rychle, anebo hodně stará. Prosím vás, dělejte to v produktivním věku. Od 18, 19, když máte ty pěkné zuby, krásné vlasy, krásné všechno, tak splodte to dítě do takových 25, 30 letek. Dobře, taková ta, co dělá kariéru, tak ať si to udělá do těch 34. Ale rodit děti jako na běžícím pásku, když jste mladý a říkat, no udělal jsem ji a teď mě 36 a já mám 3 děti, tak to je nezodpovědnost a je to blbost, udělejte si to jednou, udělejte si pořádně to dítě. Rozumíte? A jak si dělá pořádně dítě? Z lásky. Když oba dva to chtějí. To dneska už moc lidi neříká. No, hodně ženské to dělá takhle, protože vlastně já chodím, já jsem pojištěna normálně, životní pojištění jsem si udělala. Ano. Jako nebudu říkat, jako v které firmě, že jo, protože ještě mi nezaplatili, abych dělala reklamu, ale některé ženské to dělají, jako že to oni se pojistí se s dítětem a říkají tomu z láska. A vy, chlapi, tomu věříte? Ne. Ale jo, ty jsi ještě mladá. No proto ti to říkám. Hej, podívej se číslo. 8888. Jaký Vietnamec? Osmičky většinou mají Vietnamci. Jo? Co mi řekne týž toho tom autě, abyste věděl, toto auto je koupeno z Německa, toto auto je rok 2003, ta holka, co to měla, tak to měla na ostrově, řídila to jenom 3 měsíce a celý rok pak bylo někde v garáži. Ten ostrov je jeden z nejdražších, nejlukrativnějších ostrovů Německa, mám ho vzadu, jak se říká, v autě, taková ta... Ten ostrov, ta, jak se říká, značka na tom autě má. Na to nalepený, jo. Aha. Ta značka. Ostrova to je. Aha. A jenom, že Německo je nějaký ostrovy, jo. Slova, jaký. To hodně nevíte o Německu. Není to náhodou ostrov Nürburgring? Ne, to určitě ne. To vypadá jak ještěr, ten ostrov. Aha. No, a když jsem kupovala to auto z Německa, jela jsem se 850 km pro to auto, tak byla jsem nadšená, že mělo strašně málo najeto, asi nějakých 15-20 tisíc. Byl to rok 2003, já jsem to kupovala, teď to budu 7-8 let. Teď už máte téměř 127 tisíc. Ano. A to všechno jste najezdila vy sami? Ano, já sama. Nejezdila jsem vlastně. Do Německa, do Berlína? Nejenom do Berlína, já jezdím více, já jezdím do Jugoslávii, do Švýcarska, do Německa. Nemáte v Jugoslávii přímo tu rodinu? Já nemám rodinu v tam. Nemusíte, jo. Ne, já jsem vám říkala, že pocházím od tam, ale celá moje rodina jsem stěhovala do Německa, to jsem vám říkala. To asi jsem tu špatně pochopil. No, nepochopil. Já jsem se tam narodila přímo. Ne, já jsem se narodila v Bulharsku, v Razgradu. Počkej, já musím se podívat na... Nekoukám se na to.
vidět, jak je to hrozný, když natáčíte a řídíte a musíte vlastně s někým komunikovat, neznáte ho vůbec, nevíte, kdo je. Já jsem moc ráda, že sedím vpředu a že můj spolujezdec je zde vzadu. Mě by strašně zneklidňovalo, kdybych seděl vepředu a někdo seděl za mnou a povídal něco. Ne, protože vlastně já mám cabrio, vy sedíte vzadu a já normálně, když byste mi chtěl něco udělat, tak já vystoupím z auta, vy zůstanete vzadu. A já nevyskočím, jo? Jak? Co byste to udělal se zadu? Co bych vám, já vám chtěl udělat, jako. Já vám kdybyste na návodu byl uchylný a chtěl jste mi něco udělat, řekneme, jo? Chtěl byste něco udělat. Co byste udělal? Skočil byste, chytil byste mě? Víte, já se otevřel. Tak kdyby byl uchylný, tak vás asi osahávám ze zadu, že jo, nebo něco. Tak to... No já nevím, já uchylný nejsem, takže jste mě to na osahávání nic, ale podívejte se, ale to si nedělám prdilišky. Já vždycky mám toto v autě. Já jsem malej Turek. Je v pohodě úplně, nemám to vůbec v plánu, ani ten levý opravdu, že jako se střelí ten... Ne, teď to bylo nebezpečné. Teď jsem se malem posral teda. To se nemusíte bát. A pustit, že vůbec? Ano, ale to jste vy v Čechách. Já si uklidím ten svůj nožeček a můžeme se soustředit na cestu. Ne, to jsme my v Čechách, protože my jsme v Čechách takoví, že budeme řídit a tam budou krásné ženské. A i kdyby byl chlap. Nepustíme. Nikoho nepustíme. On se střelí sám sebe, ale mě nepustí. A přitom já jsem měla přednost, já jsem mu dávala blinkry. No a já jsem si to malem nadělal do kalhot teďka. No, takže vrátme se zpátky. Nemusíte se bát. Takže vy se nemusíte bát toho, že já bych vás osahával a já se nemusím bát, že mi zabijete v autě. No tak já budu šťastná, když vás nezabiju v autě. To jsem rád. Ale musím si fakt dávat velký pozor, tetka, protože když jsem tetka viděla toto a řídím s váma, tak musím se spíš soustředit na cestu. Tak milí diváci, já končím. Nevím vy jak, ale já končím. Jsme tady chytli pašerák, co jdou do Německa. Pašujou lidi. Akrát přijíždíme hranice, tetský kontrol policajti. Já nevím, ty vole. Tak takhle jsme se dostali. Jo, aha, jsme jeli polní cestou, ta navigace navedla a jedeme sem. Jako tady je elektronabíječka, jo. Tady. Není možný. Co tady bude asi, no? Jaká restaurace asi. Odbočte doprava, potom váš cíl bude vpravo. Nevím, já vůbec nevím, kde jsem. Věřitelný se stalo skutečností. Jsme našli někde uprostřed lesů elektrický nabíječ. Bezva. Bezva. Tak teďka ještě druhá věc, aby to fungovalo, ta fáze. Protože je to od Tesly, tak to snad fungovat bude, i když Tesla má extra, a tady je od Tesly, ale pro jiný auta než je Tesla. Jdem na to? Ty vole, to je strašný, jak ty nemluvíš. Hele, jestli to nenabije, tak do toho kopnu. Zvám si taxíka. Jdu opravdu. Přeba, co to dělá? My si tady motáme hned u Drážďan. Potřebujeme koupit vánoční čepice. Jinak, myslím si, že Davut a vesmírný muž nedojedou. Už se tam hádají u nabíječky a čekají na majitele a takové věci. Takže oni vlastně dojeli do Kralup a myslím, že tím končí jejich příběh. Že pro ně pojede odtahovka. Ale my všichni pokračujeme dál, Matěj teď jel kolem nás na dálnici, oddělil se akorát, jeli dál a my jsme tady sedli Drážďanům. Ale Matěj má taky nějakou zastávku, taky někde musí stavět. Tak tady je východní Německo, vůbec mi nechybí. Ty jsou ty autobazary, jako hele, jsou auta jak z minulého století, dvojkový oktávky, Mercedes je starý. No. Oni tak jsou prostě, oni to znají, tak a ty auta taky furt kupo. To je úplně jiná doba tady. Stali jsme klíčové v recepci, že si máme, vystoupit, že si máme zapojit jistič. A tak jsme si ho zapojili, mělo by to jako nabíjet, ale za mě to teda určitě jako nenabíjí, protože tohle je pro normální auto, tady je to zaplý, dostali jsme klíč, všechno mělo běhat. Já nevím. Neběhá nic.
Podle mě to nenabízí se ten krám. Ty vole, to je neskutečný, jak si někdo může koupit elektroauto. No to musí úplně jde. Si tam pojedeme tady. Jsou silnice jak u nás. Tak se tam podívat na vánoční čepice. Jo, jsme tady. Připravte se, odpočít. Volá mi David, tak nevím, co se děje. Tady jsme na té farmě, kde měli tu nabíječku vedle té dálnice a s majitelem, který to tady umí rozběhnout a toho to s tím nekomunikuje. On tady má Tesla nabíječky a nabíječku Tesla pro normální auta, ne Tesla. No, no. A vypadává chránič pořád. A vedle prý nabil bavoráka a to šlo bez problémů. Nevím, no. Prostě tady, já už nikam nedojdu, já tam mám 3%. Teď se to chvíli chytlo, pak to zase vypadne a vyhodí to jistič. Nevím, co s tím. Tak to je. Já vůbec věděl, jaká je situace. Ti pošlo polo, kde jsi... Já vím, ale s tím já nic neudělám. Jestli tam máte 3%, nic není ve okolí. Já nabíjím na těch ABB a ty tam holt nejsou, no. Není nic a tam ta byla rozbitá, jo. Já jsem si to zjistil, že ještě tam podle těch recenzí, kdo tam nabíjel, prostě včera to, že to bylo rozbitý. Že to prostě nedělalo to, co nám. A tohle to zase vypadává chránič. No to začne nabíjet, za 5 vteřin se to schodí a už to prostě nenabíjí. Nevím, co s tím. Tady jako nic, to je jako... Až si zavolejte odtahovku, nevím, no, takhle ten dojedete, no, nevím, co mám dělat, no. To uvidíme ještě, jestli se to náhodou nerozběhne, ale... Si nemyslím, furt to vždycky odpojte, připojte, no. Ale podle mě se to nechytne. Prostě ta, nechytne. Prostě tyhle auta si nerozumí se všema nabíječkama. Mně prostě ABB taky nefunguje, mně taky nefunguje E.ON nebo EOS, ne, E.ON, aha. Ale funguje mi zase jiná značka, no. Uvidíme, až tak zavolám Vojtu, no, potom. Dobrý, tak jo, čau. Čau. Takže Davu, ten už dál nedojede, ty si s tím prostě neporadí, takhle elektromobilita. Máme levnější auto, máme Renault Zoe, vidíte, jak to běží. Já se nabíjím doma, nemám s tím žádný problém. A takhle funguje. Kde tady mají vánoční čepice? Přitom, když to poprvé nabíje, tak mě 19% a s tím se dá jako... něco dělat, no. Teď mají 3% a to už nikam nedojedou, no. Takže takhle funguje elektromobilita v Čechách. To je neuvěřitelný. Jasně budete mi psát, že i3 fungují super a Tesly a tak. A nemám i3, ani nemám prostě Teslu. Mám normálně jedno z prvních elektrických aut prostě, no. Co smutný. Tak mu závidím, že prostě nastartuje a jede. My tady máme problém zase s dobíjením, takže se šel volat majitel toho objektu. Tady vidíte, že to je jedno, jestli máte Zoe nebo máte Teslu, prostě to nefunguje. Nefunguje ta infrastruktura, nefunguje, nejde to. Musíte se bát, žijete jenom pro to auto, abyste se vůbec někam dostali. A takhle to může i skončit, jo? My tady můžeme klidně, chápeš to, že tady klidně můžeme zůstat? Že to prostě, když to nepůjde, tak se tady odsaď nehnem už. A to auto nepřiveze nikdo benzín, nikdo nepřiveze naftu, když nám dojde. Prostě tady necháš to auto. Musíš zavolat odtahovku. Takže doporučuju všem, kdo mají rádi Grétu a takovýhle, ať si to koupí, protože bych jim to přál, abyste došli do takovýhle věcí. Já nechci hysterický, to nechci, ale nechci taky... Chci varovat spíš lidi, aby nepropadali nějakým reklamám o dojezdech a o těchto hodech. To je vlastně jedno, jestli je to Tesla, Zoo, nebo novej Mercedes, nebo Bavorák, je to prostě na elektriku. A, takže jsme zkoušeli s panem majitelem to tady nahazovat přímo, to je člověk, co asi ví, jak to tady funguje. Říkal, že s ničím nebyly problémy, takže to je asi nějaký prej špatný odpor v tom autě, no. Takže to nejde nabíjet. Asi to nenabijem. Přesně to tady říká pán, takže výsledek je takovej, že
tady s tím Renaultem nechtějí spolupracovat i na běžky. Že se tady nabojil bavorák, nebyl problém, nic, jo, a výsledek je takový, že si budete muset zavolat otahovku jako my. A v podstatě ta cesta končí hodně brzo. Já jsem to nečekal až tak brzo, já jsem myslel, že aspoň do toho Německa člověk dojede. A jsme třeba 60 km za Prahou a končíte. Jasně, že ze Zoe auto nepojedete do Berlína, ale o tom to bylo. My jsme chtěli dokázat to, že to elektroauto není jinam než opravdu kolem komína. Než opravdu, že si dojedete na kafe 5 km 10 a zase to radši opatrně dáte do nabíječky. Teda, když budete mít štěstí a ta nabíječka bude fungovat a budete mít to štěstí, že to auto s tou nabíječkou, i když funguje, bude komunikovat. Protože to taky není záruka toho. Jo? Protože u různých společností to vždycky funguje jinak. Já ani nevím, kde jsme. A Málka Stodolní, nevím. Ale pan majitel je velice byl ochotný, všechno vstřícný, zkoušeli jsme to, on s tím zkušeností má třeba asi větší než já a říkal, taky neví, že, čím to je. Takže nic, takže jdeme na horký čaj, nebo já jdu na horký čaj, protože to mám docela plný zuby. Jdu volat odtahovku naší, aby nám to odtáhli zpátky, naštěstí teda nejsme v neštěstí, v neneštěstí, tak nejsme někde daleko. A ta odtahovka tady nebude zas tak dlouho a my pojedeme zpátky do civilizace s normálním autem. Ne s nesmyslem, na elektriku. Takže jediný, co jsme našli v německém krámu, jsou výzdoby, jakoby čokolád na Vánoce, ale jinak tady vlastně nic neprodávají. Takže asi Němci přestali držet Vánoce, no. Možná je to proto, že už tady nepodporují Vánoce nebo nějaký křesťanské věci. A je to docela smutný. Tady vždycky, když jsem přišel v Německu, tak tady všem měli takhle ty čipice. A teď se tady ptali to jedno prodejce a říkal, jo, tak takový věci tady moc nemáme. Je prostě není nikde, neprodávají, aby si koupili vánoční čepice nebo něco takového, prostě to nemají. Vánoční pyžama tak, jako mají třeba ještě u nás Tesco. Ale to neutrální Německo starý asi, no. Kdybych o Německu mohl říct jedno jediné slovo, tak by to bylo slovo šedá. Mně ta země přijde taková strašně uniformní, šedá, nudná. Mně se Německo nelíbí, no. V tomhle si myslím, že se třeba s Davidem neshodneme. Ale mě napadlo zavolat Davutovi, jak je na tom. Protože jestli má Zoe, který má jenom pomalý nabíjení, nemá šanci se do toho Berlína nikdy dostat. Nikdy. Mi to nebere, já se mu nedivím. Hele, já jet tímhletím autem do Berlína, tak to už nevezmu nikdy nikomu a nebavím se. A zvlášť s Davidem, který mu to auto dal, bych se nebavil. To je jako Zoe. Městský autíčko s pomalým nabíjením. To je tak ideální, když jezdíte 10 km denně do práce a zpátky nabíjíte ze soláru, ale ne na cestu do Berlína, tyjo. Což bylo to. Kdyby měl Teslu, tyjo, tak nestaví vůbec a na cestu zpátky by potřeboval 10 minut, tyjo, ale on má Zoe, tyjo. Má nějaký 22 kW nabíjecí výkon, možná 11, co já vím. Tyjo. A kolik má Tesla? 200, to má 10x pomalejší nabíjení než Tesla, asi 30x menší baterku, ne, 3x menší baterku. Chudák Davu. A takový sympatický kluk to je. To je teda výsledek. Davut dojel do Kralup z Berouna. Přijel teda na první nabíječku, která teda má nějakou závadu podle recenzí. Pak přijel k někomu na statek, tam to nenabíjí taky. Takže takhle je elektromobilita v Čechách připravená pro zákazníky s elektrickými autama. A v Německu si jdete koupit na Vánoce věci a oni je neprodávají vlastně. Oni mají takový jako utajený Vánoce trošku. Tady je stánek na Vánoce, tak mají tady figurky vánoční, tady někdo prodává skřítky. Někdo soukromně, ale krám jako takový reál neprodává věci na Vánoce. To je neuvěřitelné. Jdeme dál, no. Takže vánoční čepice mít taky nebudem, protože je neprodávají. Jinak v Čechách jsme běhli 3 krámy a tam měli taky velmi malý výběr. Velmi malý výběr, ne jako dřív ty čepice různě blikaly a všechno dělali. Trošku něco měli v Tesku, no. No to je pěkný. Takže stojíme. Teďka v němčině hlásili, že je nějaká technical stau, nějaká technická zastávka, zácpa. Prostě
výluka, stojíme. David mě za to můj němčinu asi zabije. Ale blbý je, že já jsem myslel, že budu mít náskok. Měl jsem tam nějakých, no za hodinu. No, a teď jsme tady někde. Je to snad ještě hnusnější než zbytek Německa, to je z obou strán. Ladies and gentlemen, we will continue our train ride to Berlin. If you have any further information, we will inform you as soon as possible. Takže jsme popojeli pár metrů. A už zase stojíme tady, už jsme úplně v poli. A já jsem tak zoufal, že jsem začal pracovat tady ve vlaku. Hrozný. Hele, já jsem měl strach, že celý den nebudu řídit. A koukněte, tady je ovládací panel. A asi, když má prostě cestující chuť něco ovládat, tak si to tady může zkusit, jo. Tak přemýšlím, že bych tady něco pomačkal, jo, že by se třeba jeli rychlejš. Protože jak jsme teďka stáli dvakrát v poli, tak nás jsme nabrali nějaký zpoždění. Jestli bych to nemohl třeba nějaký turbo. Asi ne. Ale, co? Já radši půjdu do jídelního vozu, ale koukněte. Jak jsme přijeli do Německa, nastoupila hromada Němců a už to obsadili, jo, protože je vidět, že Němci asi mají trochu víc peněz. Objednal jsem si plzničku, mají tady točenou Plzeň. Happy hours 49 a ve smutné hodiny, to znamená, jakmile vlak překročí hranice s Německem, tak 79. Dávat jídlo si nebudu, protože tak nějak tajně doufám, že nás David pozve na nějaký pořádný dlabanec v Německu. Prosím vás, já zaplatím, jo? 79. Já zase strašně známý youtuber, když řeknu, že to pivo je dobrý, dáte mi to za půlku? No to určitě ne. A zkusit se to musel, no, tak to nechte na 100. Díky. Já děkuju. Díky moc. Jsem zkusil využít svůj vliv a slávu a ušetřit trochu peněz, ale nevyšlo mi to. Možná kdybych řekl, že se ta hláška o tom pivu, že jako tady fakt dobrý, objeví i ve videu Davida Kuberta, tak možná bych to dostal i zadarmo, jo. Ještě asi nejsem tak jako slavnej, no. Ach jo, vždycky ty nárazy do reality, střety s realitou, bolí to. Nás čeká první tankování tady s Aničkou. Můžu ti říkat Aničko teda? Všechny říkají Aničko. Tak s Aničkou jdeme poprvé natankovat a dokonce mám slíbený, že budu moci auto řídit. Takže si aspoň vyzkouším, v jakém stavu to auto je. Můžeme si ho základně i ukázat potom zvenku a zavolám kolegům, kde jsou kolegové, protože samozřejmě chceme být první v Berlíně, že jo? Koho ten Matěj chytil? Jaký blablakár? Já jsem třeba mám stopovat, ty jo. Jsem nebyla tam, takže vlastně od minulého týdne a zítra jedu tam zase. Takže chtěla bych si užít ten Dresden. No dobře, no. Pojďme do tureckého bakalu koupit si sýr. Dobře. Balkánský. Ten je nejlepší. Pak možná si koupím, ne, v Berlíně. V Berlíně si koupíme sučuku. Jo. Vůbec nevím, o čem mluvíš, ale nechám to na tobě. To jídlo nechám klidně na tobě. Sučuky jídlo. To je takové turecké jídlo. To je maso. Jako klobása. Jasně. Sučuku. Máme zimáky, za to jsem trošku rád, protože... To jsme měli celé léto. Neměníš to už, jo, vůbec? Jezdíš celé léto na zimáka? Já mám pneumatiky letní, mám na ně krásné takové ty lepky, ale já jsem nějak člověče nestačila, jak pořád pracovala, vyměnit to. A najednou jsem se otočila a ono to bylo, hop, listopad. No jasně. Všude prostě listopad. A tolik makáš, jo? Máš tolik práce? Ano, pořád dělám něco. No a co děláš? Že nám to přibliž. Lidi určitě bude zajímat, co děláš. Moje nechtě napovědí. Já myslím, že ten prstínek. Prstínek to mám od sestry. Moje sestra dělá mýlky, prstínky, to jsou zvláštní japonské techniky dělání. Ale to není, betonový nechtě mám. Mm-hmm. Vidíš barva betonu? Jasně. No, dělám stavebně 26 let, ty co to... mě znají, tak moc dobře vědí, že se venuju stavebně nám tak dlouho. 27 let jsem čekal, 26 let to dělám. Se Zdeňkem Pokorným jsme začínali, když jsem mu domluvala první kontejner mramoru, pak kamenu a pak teďka je omítka Mantoflight. A teď dělám už s mýma kamarádama Sergejem a Jiříkem. Mezi tím před 10 lety, když jsem napsala tu svoji knížku o cestování, jídle, kulturách, tak jsem za ty peníze otevřela svou první kavárnu a cukrárnu. No
a pak jsem přešla do Dáše, tak budeme tam vyprávět, všechny vědí, Harry, a pak jsem přešla do Střelinčáku. A protože vláda nám neumožňuje, a je teďka taková doba, tak jsem řekla, proč bych měla dělat kafe pro 30 lidí, když stejně na Střelinčáku všechny víte, když jste chodili ke mně, že tam se dělá akce pro 500 až 1000 lidí. Nemůžu prostě topit ten prostor pro 30 káv. To je pro mě 10x lepší, když tam děláme s Janouškem ty svoje akce. A teďka vlastně budeme dělat zase vánoční večírky, takže počítajte se mnou zase. Já dneska musím vám říct, člověk, když chce vypadat dobře, tak nevypadá dobře, a když ne... Víte, jak to myslím opačně? Dneska... Nevím, no. Jak to myslíš? Já to říkám jim. Jo takhle, ale jak nemyslíš, ne? Já se tě nepochopu. Když člověk chce vypadat dobře, tak vypadá nejmůž. A když... Jo takhle. A když... Ale to by to nikdy neslušilo, jako? No teďka například podívej se, můj ofina, Matěj, vypadá jako, že kdyby táhla na východ. Vypadá skvěle, vážně, jako věř mi, vy ženy tomu nevěříte, když vám muž jako lichotí, ale opravdu vypadá skvěle. Já se přiznám, že jsem tě do dneška, jako věděl jsem, že existuješ, ale přiznám se, že neznal jsem tě moc a vlastně jsem ani nevěděl, co děláš, takže pro mě jako je obrovským překvapením, že děláš dostavební, jako, a líbí se mi to, protože co si budeme povídat, ono to jako by někdo říká, že to je spíš chlapská záležitost, ale prostě není. Některé ženy mají taky koule. Já dokonce teďka, ano, já mám až takový koule, že žádný chlap nezůstane se mnou, protože ty koule mám tak velké, protože mít takovou ženskou jako já, co je čistá v kuchyni, špinavá v posteli, ale žádná prasáčka, když ty mít mozek vypadá tak, to ne každý chlap to snese. Chlapi dost často mají ráda, já vždycky říkám, když někomu, kdo má hodnotu 3 korun, ty mu dáš hodnotu 5 korun, tak vždycky si pamatuj, že ten rozdíl těch 2 korun, ten chlap vždycky tě podrazí. A takový člověk, nebo ten ne chlap, ta ženská, taky ti lidi, za ty 2 koruny tě podrazí, tě zničí. A vždycky říkám, takový lidi potřebují nuly vedle sebe, aby se cítili jako ty trojky, že jsou pětky. A u mě je ten problém, já vždycky se nuly udělám trojky a z trojky rovnou udělám stovku. Oni si všichni myslí, kolik nemají času, že jeden se bude koupat, druhý jde někam na oběd. A přitom, podle mě, to času tolik nemají, jo. Jako já si myslím, že mám fakt reálnou šanci to tím MHDčkem vyhrát. Já to nerad přiznávám, ale je to tak. Ale mám rád, že Matěj se veze, že nestojí někde u dálnice. Přátelé, já jsem za Aničkou v Drážďanech. Anička se tady prostě musí něco vyzvednout. Já jsem z toho strašně nervózní, protože já ten závod chci vyhrát. Plešoun, ten je taky v Drážďanech vlakem, ale samozřejmě ten vlak není úplně nějaký extra rychlík, takže si myslím, že tam nějaká šance je. A David, ten se bude někde s dětma ještě zastavovat, podle mých informací, takže bychom to snad mohli zvládnout. Anička si potřebuje něco vyzvednout a pak zase frčíme dál. Zaparkovali jsme tady nějakém parkovišti obrovském. A já natačím sebe, Anička natáčí všechno. No. Já prostě bych fakt chtěl dneska vyhrát. Jako vyhrát s Aničkou. Jako to by bylo něco neskutečného úplně. Matěj, to je takhle. To vypadá. A takhle si objednáte, co chcete. Třeba chceš burger nebo to. Takže tady to máš takhle. Objednáš si to takhle. Jasně. Okay, já budu se tomu soustředit. Jako v Mekáči prostě. Jo, ale akorát máš na počítač. Nechceš na tom jít. To nevím, takže objednáme si něco? Objednáme, no. Já bych vám to objasnil, my jsme na jídle s Aničkou a vzala mě do takové restaurace, kterou jsem nikdy neviděl. Máte tady uprostřed stolu display, na kterém si normálně objednáváte co a jak. Nebo jdeš tam vidět. A jdeme si něco objednat, no. Takže jdeme zpátky, takže tady dělají výborně teriyaki salát. A mladý pan Matěj má výborný moment, já vám ukážu. Koleslav, salát, burger. Vypadá to nádherně a my se jdeme najíst. Mně vždycky přijde, že ty Němci všichni vypadají tak strašně smutně a stejně. Za oknem šedo. Prostě Německo. Depka.
Das ist ein Lachschild. Zur Zeit etwa 37 Minuten später unterwegs als geplant. Wir werden Berlin-Ostbahnhof unseren nächsten Halt voraussichtlich um 15.23 Uhr erreichen. Tropic Island, už se blížíme. Všimněte si to, jak jsou tady křivý stromy, to vůbec nechápu. Jako kdyby to bylo celý z náletu. Nikdy jste neviděl les, takhle strašidelný, z tak křivých stromů. Připravte se, odbočit vlevo. Tropic Island. Prosím, postulete. Není vám zima, děti, určitě. Davídku, Davídku, tak jsem si chtěl jít hodně. Ty se celý třepeš. Nevypadáš mi jako někdo, kdo si přál sem přijet a je tady. Nepřipadáš mi tak. Mám vůbec no bazén. A tam nahoře opravujou tu halu, hle. Tači. No. Ano, já jsem nemyslel, že tam vyjde bazén, tak třeba malý. Je to malý, aha, no, mně to moc malý nepřijde. To vypadá jako semínko buráku, jo. Ale to je možný, člověče. Tak tomu bude říkat burák, jo. Ale takhle malý učíš to. Ale máte sebou všechno plavky a tak? Já si zapomínám. Domče pojde bez plavek. Já si zapomínám. Já než to víte, Domče je 14 tenhle rok. A ona nosí jenom ten spodek. Ona vždycky, jak byla malá holčička, jak to tak vždycky nosila. Jenom spodek od plavek, vej, Domčo. Takže uhane, za kolik mám narozeniny, za kolik. Za jak dlouho máš narozeniny, Davídku? Za 4 dny. Za 4 dny, jo? Jo. 4 dny. Mám 3. prosím. A kolik ti bude? 10. Fuá. Já mám 3. prosím. Tak bychom tě něco koupili. Takže teď jsme se tady prošli pro takovýhle cestičce. A vchod byl nejspíš tady. Denní hosti a tamhle na přespání hosti. Už je vidět, jak je to velký. Tam si bych zaplavat, Davide. To je provod u Žilce. Aha. Protože jsme ztroskotali na otevření dveří. Tam bude přetlak v tom. Tady to bude trošku přinafouklý, si myslím. To je jiný tlak, si myslím. Tam se může píchat v uších možná. Třeba tady je vlhko. Cítíte to? Vy si možná myslíte, že na tom je nejlíp z nás všech David. Jasně, jeho Géčko, 6 litr, stojí před nějakým akvaparkem a on si užívá umělý vlnobítí. Ale nejlíp jsem na tom já. Já totiž sedím, nic nemusím, popijím pivo a ještě koukám, že tahle lokomotiva má trvalý výkon 6400 kW. Jo, takže vlastně jdu elektromobilem. A kdyby to někoho zajímalo, tak 6400 x 1,36 je skoro 9000 koní. Davide, tolik v tom Géčku určitě nemáš. Takže nejlíp jsem na tom já. A hlavně vyhraju. Vstupný na hodinu pro 3 lidi, 122 euro. Taky není úplně málo, za 3000. Vidíme, jak to je vypadat, no. Teď jdu tady natáčet spiknutý holky. Pojďte, tady se převlíknu. Jdeme. My tady bude stola, zkupíte, co jsme dostali na číslo. Aha. Už jsem tady. Dětem to trvá, jak jsme je opustil. Já nikdy nečekám na děti. To jsou tam nahoře ty dva pytle. Ty dvě vzducholodě. Se tam zachytává nějaký bordel. Se tam z toho něco kape. Je ten živý. Jsou živý plameňáci. To je dobrý. Ty léto je tady trošku. No. To je široký strom jako blázen. Petra tohle. Ty je blázen, to by byl stůl. To chci jako stůl doma. To je velký jak blázen. To bude hrozný strom teda. A takhle vypadá ty stromy. Takhle by byl vysoký, to asi ta sekvoja. Se někdo přijel autem. Ale spálně si otvírají, někdy neotvírají v obě vrata najednou.
Podle mě je tady jiný tlak. Myslím si, já to necítím samozřejmě, ale myslím si, že tady udržují jiný tlak, ne? Musíme zabrat nějaký lehátko. Je teda ty tobogány tamhle. Je, no. To je to úplně. Viděl jsi plameňáře tam? No, já jsem tady chlek, že jsou živý. Já jsem myslel, že... Kolik je to vysoký? Kolik měříš, Davide? Kolik máš? 140. Tak to máš 130. Sám si je dělat doma, to je málo 130. Takže všechno tady budu, jdeme ven a jedeme dál. Jak mi mrzí samozřejmě, že posádka číslo 1 odpadla, že nedokázala dojet. A jedeme aspoň my, no. A už mám chuť na něco dobrýho tureckýho. Takže vystupujeme. Konečně. Jinak vlak má nějakých 40 minut zpoždění, ale stejně si myslím, že tady budu úplně první. A vystupuju na jiné stanici, než jsem myslel. Je to východní nádraží. Chtěl jsem původně vystoupit na hlavním nádraží, ale ona ta televizní věž je tak nějak mezi východním nádražím a hlavním nádražím, takže by byl nesmysl to přejet a pak se vracet. Takže teď musím jenom pochopit, jak se tam dostat, možná si udělám procházku, protože mě vážně cesta hromadnou dopravou vůbec neláká. Vůbec. Už jsem se jako dneska naseděl s cizíma lidma dost, takže přemýšlím, že bych ty 3-4 kiláky si dal dačí malou procházku. Stejně jsem dneska nebyl na prameni. Ježiši Maria, tady je to hnusný. Koukněte. Jo, takhle nějak si představuju Německo. Až tohle uvidí náš soused Lumír, který miluje Němce, který miluje Německo, obzvlášť teda Bavorsko, a nejsme v Bavorsku, tak už mi nepůjčí ani sekačku. Co nepůjčí sekačku? Ten už ani nepozdraví. Ale já fakt to Německo nemám rád. Na druhou stranu, já jsem rád, že jsem v Berlíně, protože já se autem velkým německým městům vyhýbám, to jsou samý ekoplakety a podobné nesmysly, takže když jsem se sem dostal vlakem, tak je to fajn. Ale přímě řečeno si nepřiju vyhrát, no. Nejlepší by bylo, kdyby vyhrál David, protože ten zastupuje auta. Nepočítám teda Davuta s tou parodií na elektromobil, kterou dostal, ale není dobrý, abych vyhrál já, když jsem měl sockou. Hele, a tamhle je, já nevím, jestli to vidíte, ale já už ji vidím tu věž, tak aspoň vím, kam mám jít. Furt rovně a za nosem. Mě hrozně baví ty německý semafory. Ten panáček jakoby říkal, halt, ty jedna bezvýznamná občan Říšská. Hele, ty havraně tady, to je strašně depresivní. Kolik jich je?
Havranstadt. Ale jsem 15 minut od věže. A zatím to nevypadá, že by se někdo z kluků měl blížit. Prčic, já nechci vyhrát. Jako chci, ale nechci, aby vyhrála socka prostě. Musí vyhrát auto, ne? To je jasný. Za pár minut se dotknu téhle věže a vyhraju tenhle závod. Tohle je Alexanderplatz, jestli se nepletu. Já, Alexanderplatz. Tak jo, jsem právě teď u televizní věže. A jdu si pro vítězství. Na druhou stranu, dokud nebudu úplně u ní, tak jsem ten závod nevyhrál. Já zavolám teď hned Davidovi, jestli není někde tady poblíž. Protože já bych si hrozně přál, abych vyhrál já, ale ještě víc si přeju, aby vyhrálo auto. David to nebere. Snad se neutopil někde v tom akvaparku. Šajze kace. Zkusíme Matěje s Aničkou, nebo s kým to jede, nebo... Ahoj, řekni mi, že jsi někde u té věže a dojdeš tam dřív než já a nevyhraje socka. Jo, budu tam z hodinku a půl u té věže. Jo, tak já teďka u ní stojím a jdu pomalými krůčky a čekám, že někdo z vás se to objeví a vyhraje tenhle ten závod. David mi to nebere. On je podle mě stále v dobrý kvalitě. Ty vole. Ten to nebere vůbec nikomu. Přátelé, já jdu vyhrát tenhle ten závod, jo? Jste na to psychicky připravený, že prostě socka porazila auta? Blíž. Už se k té věži asi dostat nemůžu. Na jednu stranu jsem rád, vyhrál jsem to. Na druhou stranu prostě mělo vyhrát auto. Tak uvidíme, za dlouho přijdou kluci. Hele nic, jdeme, musíme jít dál zase, pojďte. Už musíme frčit dál. Tak běž ještě na jeden, ještě běž na jeden. Tak běž ještě domů. Pojď tady, pojď sem, tady je hrozná zima, pojď. Jdem se vozat. Běž tady, já jsem tady. Tak jdeme, co tady opouštíme? Pokračujeme dál. Znáte skladku tady nějakou? Jo, musíš to prosekat těma rozkladkama. Palmama. Aha, to napadlo. Jsme tam proběhli tady s Davidem normálně, no. Tak kam jdeme? Ještě kolem plameňáku jsme tam přišli. Tak kam jdeme? Tudy? Takže už jdeme. A musíme jít dál, asi jsme poslední, asi jsme prohráli. Takový život. Prostě Plešoun už je asi na místě, posílal nějaké fotky. Auto máme přistavený před chodem. Tak jedem. Takže už jsme v Berlíně. Mám pocit, že Plešatý už je už dávno u té televizní věže. Matěj někde na cestě. Tak se za chvíli sejdeme. No. Docházíme benzín. Musím natankovat. Posledních 50 km už to potom nepíše, kolik tam je dojezd. Pojďme si, kolik jsem měl spotřebu. Nějak úplně pomalu jsme nejeli, no. Já se s dětma jsem nejel úplně pilu. A kolik máme spotřebu? Moment. 17,4 máme spotřebu. To je OK za mě.
Tak a tady Berlín v plném provozu. Doufám, že to je nějaká benzínka s pořádným benzínem. Jak to nastaje rádio berlínsky? Což bych třeba dřív nepoznal, ale... Teď už to tak je, no. A kolik to máme ještě? Píšte tady Jakube, nebo ne? Navigace běží dobře, kolik mám tady? 27 minut, ale 5 km to máme jenom. Že je provoz prostě, no. Tohle přesně Berlín. Polaři. Němci na kolech. Zahraniční muzika. Plno aut. Všude bary, všude restaurace. Jako své kouzlo má, jo. Já tady prostě jenom nechci kupovat auta, to je všechno. Ale jet sem na víkend asi i hezky. Tady je prostě ruch jak blázen. Žije to plno. Furt žije non-stop, je v noci, pořád. Zlatnictví, výkup zlata, taky to věc. Velká knihovna, tyvo. Já nejsem tak červený, to jsou ty světla brzdový přede mnou. A ukazuju dětem tady po uliční street art. Tamhle někdo prostě žongluje, a pak mu možná lidi dají nějaký peníze, pak oběhne auta, dejte mi něco, hele. Já tady takový parády prostě. Ale Jakube, prší, to mě úplně zase neutýrat, co to když prší. Ale teď si chodí tady vyzvednout. Máme pro něco? Tak já tak bouchá u těch modelů, tam je zádokový přímr. Víte, co je největší výhoda tohle auta? Že je úzký. To auto vůbec není široký, vůbec. A je i krátký to auto. Je dobře manevrovatelný. US Army Checkpoint. To je ruský voják teďko, no. Tak to jsem nepochopil. To je východní německý voják. Tak Gčko má přednost, já nevím, proč mě nepouštíte. A ten mě mluví německy, ale pouští do toho hudbu tamhle někde z Iráku třeba. Tohle už je podle mě ta západní část. To je prostě úplně jiný. A on ten nově postavený mi to připadá. Stadtmitte, centrum města. Tady ta ženská má favorita normálně, hele. A má řetěz kolem těla, abus. A tím si to normálně zamkne to kolo večer. Jakoby, ale to je, jak se to jmenovalo dřív takhle, jak se to jmenovalo? Už takhle ty řídítka byly zalomený dolů. Já nevím, ale ne. Favorit, ne? Už to není tak dlouho, tyjo. To bylo taková super silniční kolo. Nejdem doprava, jdem rovně. Ne, mi to ukazuje rovně. Jsi nevěděl, že mám jít doprava. Já jsem ukazoval v té prtejl. To je to, že pará lípa. Jakože výrazně líp. Ale vše tak stejně široký ulice a tak jako. No, to je hezký město prostě. Nemám problém s Berlínem. Jsem na 14, nám to trošku prodloužil. David, ale bys nešel podle tohto. Ne podle toho. No, to funguje taky dobře. No, tu je to podle map nahodě, tu je to nějak len podle ulice. To je... Bysím nešel podle tohto. Tak já jsem to nevěděl. Tady je ale kolařů, co? Tady chtějí, aby lidi jezdili kolama, v Čechách chtějí, aby lidi jezdili elektroautama. Ale nějakým nefungují ty nabíječky. Když potom normální frajer bez jakýhokoliv ánunku prostě o... Máme se rovně? Já nevím, to strašně blbně dá být. Protože se to nevidí, jak jsou ty, to auto funguje přesně. Ale... Jak můžou chtít, aby jezdili elektroautoma, když nemají žádnou infrastrukturu hotovou? To je hezký, hele. Domčo, pojď, je to hezký docela to město, domín. Hele, to je Berlín, tam musíme jezt. Tady projde jenom ten, kdo je drzej. To je snad měl to, že nemáme naftu, teda benzín. Že tam máme prostě nulu dojezd.
se stalo taky takový trošku nervózní. Jo, to jako dělí vepředu, tak ne, to pípá. To je hezký prostě, jo. Před minutou. Matěj, ještě musí z Anife zajít sestrou. Hele, podívejte se, jsou ty vánoční tady domínku. Sem půjdem potom, hele, tak to je kousek od sebe. Vidíte to? To je fakt hezký, nevidí, podívej se, hele. Tady dali ty zátarasy, aby tam lidi nenajížděli do nich. A nebo jsou to, to ale fakt hezký, hele, Jakube. My jsme byli teda z Prahy, no, to tak... Já bych teď přidal, jako abych jim ukázal Wayfox z Čech, ale já nemám vůbec žádný benzín, takže nemůžu přidat. Já když přidám, tak mě tady chcípne, akorát mě potlačíte všichni. Kde proč máme tolik lidí v autě, Jakube? Aby jsme tlačili. Abyste všichni mohli tlačit se mnou. Jen za to potlačí, ale pěkný, se najíme, pojďme tady pěšky do centra. A to je to fakt hezký, ale Jakube, to je to fakt hezký. Proto někdo zná takhle Berlín a řekne wow, hezký. A pak já znám ty turecký čtvrti a to už tak je wow, hezký není kolikrát. Nebo cizinecký čtvrti, se omlouvám. Já se to furt vrací, Jakube. Hele, to kolo, Domínku, hele, Domčo. Davčo, podívej se, hele, Daví. No, tak, tak řekám, no, dneska. A my jdeme na výpary. My jsme teď jako ta bioplynka, ta benzínka, když se tak vypařuje, tak to umí na to spalovat. No. Jo, co to zněkáme, dojdeme tam těch volků. No. Ty to píše 1 kilometr, ale čas ještě o 15 minut delší, ale mně nepřipadá, to není tak. Co s tím musí ta navigace? Jste všude jdeme pěšky. No. Od náma je řeka. Jsem musel dít věci, že byla ta... Ale tamhle ta věž, ale... Už jdím věž, děti, hele. Ale dneska nebude nic vidět vlastně. Protože je mlha. To tady je místa, ty. Tady je místa na demonstrace, jak dělaný. Ty vole, tak kde jsou ty? Už mám sobě druhou skleničku vína. Kubrt, Davut, ani Matěj nikde. Jste mě. Pojďte střelce, pojďte se na ně podívat. Ne, ne. Zavřete to, ať tady to bouchne. Hele, zavři to. Běž pryč. Jděte do mě s dědou. To je divný, co tam... To je divný. Že jo? Oni to volá, že jo? Ale bytnu to asi nemá. Ale co, v autě aspoň. Jakoby proč to dělají, ale oni to mají úplně omazen. Král, to bude rána, fila. To je Berlín prostě, tak tady funguje, no. Tak jsme dorazili. Já myslím, že jsem druhej. Plešoun je tady. A Matěj myslím nedorazil, protože myslím, že Anif ještě musel někam za ségrou. Podívejte se na tu vysokou věž. Tady jste měli sraz, no. Otázka je, jestli mám odvahu tam jít. Tak jdeme někam na jídlo. Jinak já parkuju tady na Kubrta, no. Já takhle parkuju normálně. I v Čechách. Takže když vidíte moje auto, tak mi nehejtujte, jo. Tak pojďte, jdem se pojet ještě do baru. Už jdem plešou na u vchodu, on to tady zabral úplně. Takže mě moje na sociální síti, jenom abyste věděli, už jsem tady Fegra mi dala moje boty, dala mi taky něco kapání, já jsem mi dala svíčku, dala jsem to, jenom se políbíme a zase pokračuju zpátky. Bank Dürmartek, Merman Öpücük, Jamele? Jde tu, kousnu, a víč. Jsme dorazili. Jsem druhej. Ahoj. Jsem druhej. Ahoj. Jaká byla cesta? Máme hlad. Se nedivím, sedne k většímu stolu? Ještě budeme míst, tak jo. Je to tu dobrý. My jsme na místě. Nejspíš místo, kde jsme se měli sejít. Hned ukážu, kde. Hlavní televizní věž v Berlíně. Bohužel nejsem zde první,
Hned ukážu důkaz. Davidovi auto je tady a já teďka ještě musím klukům zavolat, jestli můžu Aničku sebou vzít vůbec nahoru, no. Nemusíte, já tam budu sama. Já se zeptám, když už. Čau, Plešoune, prosím tě, můžu vzít sebou stopařku nahoru? Koho? Stopařku, jestli můžu vzít sebou nahoru. Mě tady hodila, tak jestli můžu stopařku, nebo stopařku, tu, co mě odvezla stopem, ne? Tu slečnu, co tě vezla, no jasně, vem jí sebou, jestli chce jí, taky bude sranda. Já ji vezmu, já jsem jí to slíbil, že, vás, že aspoň seznámím s klukama, když už jsem ji takhle jako využil dneska. OK, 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 tak jo, jsme tu a čekáme. Super. Díky. No ahoj, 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 čau, ahoj. Tak jsi třetí. Ne, ta utíká. Prostě. Jo, ale to, a to, je, to, je, to je ta Anička, co tě vezla. Já vás znám od někud. Fakt jo, tak to se známe v tom případě. Anička a Plešaty. Ano, taky neznám. Neznám, a to se znamuju. Je to Anife? Dobrý den, mě taky těší. Ty jsi... Ty jsi... Já jich božím odmá. Jsi stopa Anife, jo? No, tak tohle to jsou vlastně, který jsem se já seznámila. Úplně náhodou, díky tomu, že jsem si vzala vlastně na cestu takový krucí stopaře. Takže vlastně jsem se seznámila. Jak jste říkal, Hubert. Myslíme se Hubert. Ahoj, Hubert. Já myslíme Hubert. Pan Hubert. A víš? Já jsem Plešatý. Já jsem jenom Plešatý. Já to vím, že jste Plešatý. No, je moc mě těší. Ale to další? Já jsem prostě jenom Plešatý. Jo, vy jste Plešatý. To je jenom plení, jo, jenom tak. Plešatý. Tak děkuji, papa. Nasledanou. Tak jdem prolínou tady ještě vánoční trej ve lidě. Fakt, vypadá hezky. A jo, on je takhle ohraničený, já už to vidím. Ano, jsme měli kamer. Co musím vyfotit? Teď jsou vodopády jak Sofie na náměstí, tyjo. Tady však z jednoho, hele, jsme v Německu. Na trhu a tady je psáno trdelník. Máte kluci trdelník, jo? Dobrej, nezdár. Znáte mě, jo? No jasně. Znáte Kuberta, jo? No jasně, ahoj. Čau kluci, nazdar. Čau. Jak vám to jde tady? Ale je to dobrá zkušenost, já jsem včera přijel z SNu. Z čeho? Z SNu. Fakt jo? No jasně, pojďme. Pedálka jak blázen jsem. Budete ve videu, nevadí to? Ne, pojď. Krátce jenom. Jo, jo. Točíme tady zase, jsme nějakou challenge měli. Ahoj, ahoj. Chcete trdelník si koupit? Já chci s Nutellou. Fakt ty máte trdelník na tvrdo, jsem v životě neviděl tyhle ty nápisy. Máme ho na mě, protože to je krutý těsto. To ne, ale víš, že to máte na celý český tyhle, ten vyřezelný jsem nikdy neviděl. Jo, já jsem slyšel, že prý jednou na začátku nějaký tyhle německý víc a opět stojí prý za hubno. Ale to mají český, vidíte, psaný krutý. Musím být jedině český, ne? Znáte i Matěje, kluci, viděl jste někdy v autech, Matěje, ne, nebo ne? Viděl jsem video, ale ještě jsem se nesmet, víš co, ještě jsem... Tak co? Chcete trdlo máte, máte pořádný stát, aspoň kde je teplo, ne? Kámo, to se půjde znamená. Víš co, ale... Kluci, máte s Nutellou trdlo? Tak jednou s Nutellou udělej. Děkujeme hrozně klukům tady za super trdelník. A zdravíme do Prahy. Jo, díky, kluci, děkujem. Šefánku, děkujem, děkujem. Ahoj, kluci, mějte se, čau. Tak my přijdeme v Německu na trh, dostaneme hned trdelník, tyvo. To je dobrý, veď? Vy nás znali. Vy znali videa. Všichni tady hodně jedou víno. Svářo. Co mají za placku, hele, nebo domácí chleba. Hanbrot. To jsem nikdy neviděl, tam je takový chleba s něčím zapečený, všechno jako domácí chleba. Ale neviděl jsem takhle ten produkt prodávat. Můžeš jít za náma asi pohodě? No. Kámo, víš, co je dobrý? Že máš hnědý fousy, protože s tou Nutellou se to moc nepozná. Co to je, co to je? Jo, to je tvarohový, píšou. Že to je z tvarohu. Tvaroh. Co chceš? Já si vezmu tohletem. Co chceš, jeden? Oni to mají po kolik, po jeden nebo po tři? Tři mají za 4,50. Ale jeden tak.
Jo, to je z čokolády. To je otvírák na pivo třeba z čokolády. To je fakt let, ale. To je fakt let tady. Pani, protože, jak to? Tu už nechceš? Co? Je tam strašně nutely, jo? Ty chceš tohle, tam je málo nutely. Tak mi to koup, jdem čo jednu. Tak tady chceš? Tady chci. Taková pětka ty máš. Tady máš, podívej se, kolik mám. Tady mi stačí. No, mohla bych si kousit? Určitě, smysl. Tady tam hrozně nutely, říkal. On to nemůže sníst, on to nechce. Pozor na tu telu. Ještě mi čule. Oni nám ty Češi chtěli dát, tak nám dali hrozně moc to. Ty máš to, dobrý. Trochu tady. Já vím, proč mám větě ještě. Další, ty vole, nevím, kde kam jít. Ne, to musí být spontánní a ne další, ty vole. Víte, promiň, já jsem to chtěl říct. To chtěl říct, další, že si utek po samopadu. Co vy, Anife, jdete na ruský kolo? Velice ráda. Jo? Já totiž ty ruský kola miluji nejvíce. Uchutnali jste něco dobrýho? To jsme zadarmo trénink. Ona tak, u nás tak krásný plný nejsou. Je to určitě stadionníky na začátku. Jestem, mně se líbí, hej. Jo, mě taky. Jo, jsou fakt pěkný. Moc vám děkuju, já jsem nedat vás potravu. Pojďte, mějte se, díky, naschle. Takže jak dopadne dnešní challenge, neboli závod, kdo dorazil první do Berlína, kdo to vlastně teda vyhrál dneska celý? Hele, já si myslím, že jsem sice dorazil první, ale nevyhrál jsem, protože, hele, jak jste na tom, chlapi, utáhaný, zničený, nebo... Já jsem bomba, já jsem se zaplaval, vysprchoval jsem se všechno, tyvo. Naprosto výborný. Já jsem odpočinoval lehátku. Já jsem úplně hotovej, já už v životě nechci vidět vlak, jo, takže já, i když jsem dorazil asi o 10 hodin dřív než oni, jo, tak se považuji úplně za, jak je antivítěz, pro herce, prostě já jsem úplně jako na posledním místě, já nemám sílu už ani mluvit, jo. Takže jsme to vyhráli my s Matějem. Takže co z toho plyne? Nejezdíte sockou. Ani elektroauty, nebo on vůbec nedojel. Takže... Protože žádný elektroauto a žádná socka, žádná doprava. Ale žádná socka, žádný starý elektroauto, jo? Chceme vám teďkon popřát krásný Vánoce. Všechno nejlepší. Buďte na sebe hodní, mějte se rádi, protože o tom svátky jsou. Dělejte radost lidem, i který třeba moc nemusíte, nebo jo, prostě zkuste ty svátky prožít v míru a v lásce. A já bych taky něco chtěla říct. Tak já nechám mluvit Anife, protože já vůbec nevím, co mám říct, takovýho hezkýho. Kámo, já pro vás mám vzkaz. Anife, pojď sem, pojď říct turecky hezký Vánoce. Já nemůžu vám popřát v turečtině, protože my Turci nemáme Vánoce, jak je známo. My máme jediný jel, než to znamená Nový rok. Takže přeju všem českým, slovenským, zahraničním divákům, kteří sledují tady tyhleti pánové, který mimochodem já, Tatar, neznala jsem, ale konečně jsem poznala, jsem strašně šťastná. Takže vlastně važte si lidi, kteří máte kolem sebe, jo? A buďte hodně zdraví a trpěliví. A já k tomu asi nemám moc co dodat, protože chlapi a Anife to řekli prostě moc pěkně. Hele, hlavně si važte toho zdravíčka, buďte o Vánocích s rodinou, nepracujte, mějte se fakt hezky a mějte se rádi během těch Vánoc. Aspoň během těch Vánoc, jo, ideálně během celého roku. Popřejte taky, děti moje. Šťastný a veselý. A kubrťáci, mám pro vás kaz. Jestli je ve vašem okolí někdo, kdo je chudej, opuštěný, nešťastný a sám, tak na Vánoce k němu zajděte. Jenom ho třeba navštivte, nebo ho vemte domů na Vánoce, na Štědrý den. Je to moje přání od vás, tak se poznáte mezi sebou. Protože dobrý skutky přinášíte přímo lidem. A není, ne, že jich u nich jenom mluvíte. Já jsem stejný jako vy a vy jste stejný jako já, proto mě sledujete.
Máme vás hrozně rádi. Ahoj. Jestli můžu ještě já, jednu věc, omlouvám se i pro kuburťáky, i pro ostatní. S klukama jsme se bavili, že výdělek z tohohle videa každý z nás podaruje na něco dobročinného, co kdo z nás uzná za vhodný. Takže samozřejmě to asi nějaký... Každý si to zveřejníme na konci videa, na kterou charitu to věnujeme. Věnujeme to po ten nejvíc výdělný období, což bude třeba ten první týden, a každý to věneme na nějakou charitu a teď vám ukážeme, na kterou charitu jsme to ukázali. I na svých Instagramech potom ukážeme, jaká to třeba byla částka. Takže chceme říct, tohle video je celý potom, že ty peníze rozdáme dál mezi vás, takže když chcete udělat radost víc rodinám, tak se mi pojďte klidně víckrát, sdílejte ho, doporučujte nás, protože my jsme trošku youtubeři jinak. Ahoj. Hallo, liebe Gäste und vor allen Dingen liebe Kinder. Ich habe den Weihnachtsmann gesehen. Takže já jsem se rozhodl, že výtěžek z tohohle videa věnuju na tenhle kostel. A napíšu vám tady jejich účet, třeba byste taky někdo chtěli přispět, ale já jsem se určitě rozhodl, že mezi tyhle ty úžasný lidi, mezi našeho úžasného faráře, věnuju výdělek toho videa. My dáme faráře, který se jmenuje Vojtěch Eliáš, je to neuvěřitelný člověk, je to pozitivní člověk, rozdává radost a šíří dobro mezi lidi. A to je ta strana, na které já chci vždycky stát. A to je to dobro, co vám chci přinášet. A je to vlastně, on je ten pramen toho, kde já beru pro vás ty moje pozitivní nálady. Takže děkuju za sledování tohohle dílu a výdělek tohohle videa pošleme tady na účet týhle z toho kostela, tady ty fary, farní charity, to už je na nich, kam se to rozdělí.